Hezký dobrý večer, vážení posluchači. Na svobodném vysílači CS studiu Tapin Radio od mikrofonu vás zdraví Vítek a v cyklu pořadu Hovory u klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes přivítáme Jitku Přikrylovou z australského Sydney v Novém Jižním Walesu. Jitko, vítej u nás. Ahoj, posluchači, zdravím vás z prosluněného Sydney. S Jitkou Přikrylovou si budeme povídat o Austrálii, která má zhruba 23 milionů obyvatel. Pláž, surfování, slunce a sport jsou součástí australské kultury. Ovšem nalezáme tu i další stinné stránky, které patří k australskému běžnému životu, které ale nejsou už tak prozářené sluncem a pohodou. Jaká vlastně je Austrálie, jak se v ní žije a jaké má výhody a nevýhody pro trvalé bydlení? O tom všem si budeme povídat dnes s Jitkou Přikrylovou. Prozrať nám, Jitko, úvodem, jak dlouho žiješ v Austrálii a jakou hříčkou tvého osudu si se rozhodla, že právě Austrálie, respektive Nový Jižní Wales, se stane tvým domovem nebo tvým místem pro budoucí život. To bylo celkem zajímavý. Určitě velký vliv hrála angličtina, protože to byl můj velký motiv, můj velký sen naučit se anglicky tak, abych byla jednou schopná psát anglicky knížku. A navíc já jsem v životě se dostala do takového momentu, kdy jsem strašně potřebovala tak jakoby nakopnout a to hodně nakopnout, začít znova někde. A takže tak nějak to vyšlo, navíc asi i počasí, ono my Češi všeobecně máme strašně rádi tu pláž a moře, protože my ji nemáme. Takže když jsem se měla rozhodnout mezi Anglií a Austrálii, tak tam asi i ty pláže a to sluníčko hrálo docela velkou roli. Dneska jsem viděla takový pěkný takový vtip, ten se ti bude líbit. Tam bylo napsané, že Angličani máme rádi léto, protože ten déšť je teplejší. Ano, v podstatě Austrálie, jaké jsou tam klimatické podmínky v rámci ročních období? Já vůbec nevím, jaká je Jižní Austrálie, respektive Nový Jižní Wales na rovnoběžce, takže nedokážu ani odvodit, jaké jsou tam klimatické podmínky počasí v rámci celého roku. Tak nedá se říct, že tady vůbec nesněží, ale ono sněží třeba v Blue Mountain, což je jakoby kus za Sydney, takže když sněží v Blue Mountain, tak ten západ té Sydney je taky takový jakoby chladnější. Ale když se tady bavíme o zimě, tak to se bavíme třeba takových 6 stupňů nad nulou a to už lidi tady jakoby chodí a říká is freezing. Což jako já jim říkám minus 20 je freezing. Takže teď v srpnu, tak je tam zima v podstatě v Austrálii. Teď je zima, ale zrovna tyhle dny už zrovna jakoby od září začne oficiálně jaro. A takže zrovna tento týden je krásně teploučko, dneska bylo 26 stupňů, sluníčko, nádherně. Takže prostě to jako na to, že je pořád zimní období, se opravdu dá. Ale co je takový nepříjemný ve srovnání s Českem? V Česku, když je venku zima, doma máš teplo. Tady ne, tady jak je venku, tak je i uvnitř. Tady prostě nefunguje něco jako centrální vytápění, takže lidi fungují na různých těch heatrech doma. A to hrozně žere elektřinu, to znamená hrozně moc těch landlordů zakazuje tohleto. Já jsem teda na to vždycky měla štěstí, že jsme to nějak jakoby rozumně používali, ale jako je to strašně nepříjemné. To je zrovna něco, na co si asi nikdy nezvyknu, že doma sedíš v teplých ponožkách, nabelenej a prostě je ti zima, jo, máš studený nos. Prostě tohle je takový typ zimy, který ono sice nemrzne, nerozmrazuješ auto ráno a nejezdíš na ledu, ale to, že prostě vrátíš se prostě od někud ze zemi do teploučka, tak to tady zase takhle není. To počasí venku kopíruje klima přesně. Doma přímo. Sydney patří v žebříčku cen mezi nejdražší města světa, nebo se to alespoň tvrdí. Je to pravda, nebo se jedná o mýtus? Protože pronájem klasického dvoupokojového bytu vyjde v Sydney od 700 do 1000 australských dolarů, což je zhruba téměř 20 000 českých korun. Jak se žije v Sydney? Rozhodně je to pravda. Za to, co si vlastně v Praze pronajmeš svůj byt, tak tady si pronajmeš jeden pokoj, malý pokoj. A tady strašně běžný, že lidi šerujou a to je něco, na co já se třeba asi nikdy nezvyknu, já třeba taky šeruju, protože vlastně jenom přicházíme, sdílíme, ano. Pardon, mám to říct znova? Ne, pojď, pokračuj.
Jde o to, že vlastně tady je to prostě naprosto běžný, že lidi, aby ušetřili, tak spolu bydlí v jednom bytě, v jednom domě, kamarádi, sourozenci, zatímco u nás strašně vzácný, že člověk třeba pořád ještě žije s rodinou nebo tak, tam máš pocit, že tam se něco stalo, nebo já nevím, třeba člověk po rozvodu se na chvilku vrátí k rodičům nebo tak, ale tady to prostě normálně běžný, že lidi ve 30, ve 40 prostě pořád ještě jako žijou s někým, jo, že to... A jaký to má totiž následek v rámci partnerských vztahů? Pokud dva nemají práci, má práci jenom jeden, tak ten sociální prvek v rámci soužití s rodinou tam také hraje určitou roli? Určitě, určitě, ale zase je tady v Sydney hrozně nízká nezaměstnanost. A takže kdo práci opravdu hledá a chce, a zvlášť pokud třeba si řekneš, že jako dočasně seš schopný dělat i práci třeba trošku horší, než na jakou máš vzdělání a kvalifikaci, tak si myslím, že se prostě dá něco najít. Jo? Že prostě dlouhodobě člověk není na podpoře. Navíc tady ten sociální systém funguje docela dobře a takže prostě opravdu to, že jako ano, samozřejmě jako jsou tady lidi na ulici, ale to je takovej spíš extrém a myslím si, že to do značné míry i volba. Ty jsi tu zmínila zaměstnání i angličtinu. Jak je to s požadavky v rámci úrovně angličtiny? Australané jsou prý v tomto směru velmi pedantní a vyžadují pro většinu zaměstnání mezinárodní jazykovou zkoušku IELTS alespoň na 6,5 nebo 7,0 bodů. Jak je to s angličtinou v Austrálii, pokud se chceš ucházet o nějaké zaměstnání v roli cizince? No, oni nejsou pedantní jenom na tu angličtinu. Ty musíš mít certifikát úplně na všechno. Zrovna minulý týden jsem dostala nabídku na práci vyučovat business na college, že měla jsem na to předpoklady, zkušenosti, vzdělání, ale nemám certifikát na training people, certifikát 3, což je úplně ten nejnižší. A tím pádem jako vůbec se si mnou jako že ani nechtěli bavit, jako ne, že by o to nějak moc stála, spíš mě to překvapilo ta nabídka, ale tady opravdu tady musíš mít certifikát úplně na všechno. To tady hrozně velká byrokracie, tak jak máme pocit, že v Česku je přebujelá, tak to prostě pořád ještě není nic ve srovnání s angličtinou, teda z Austrálií. Co se týče té angličtiny jako takové, jsou tady přísné požadavky, ale taky upřímně nedávno jsem se rozhodla, že už vlastně můžu psát anglicky a to poté, co jsem zjistila, že vlastně my, pro který angličtina je druhý jazyk, tak si strašně jakoby trápíme s gramatikou a snažíme se vyjádřit co nejpřesněji používat co nejpřesnější výrazy. Zatímco typický ozik tomu je to tak jedno, ten ti nafláká do jedné věty takový chyb a je mu to úplně jedno. A třeba stalo se mi, že jsem třeba opravila i rodilou bytku. A že prostě jasně. To, jo, že my máme furt nějaký pocit takového, jakože ještě to není dobrý a přitom jako úplně v pohodě. Ale ono všeobecně, ono člověk, když se sem rozjede, tak 90% Čechů, Slováků, kteří se sem rozjedou, tak mají pocit, že s tou angličtinou, že tak jako by celkem v pohodě. Že určitě vědí, že na něj musí zapracovat, ale že celkem v pohodě. Až tady zjistí, že to jako fakt ne, v pohodě ne. Taky jsem měla pocit, prostě učila jsem se strašný let anglicky, takový ten notorický, že začátečník, takovej ten, jakoby já jsem vždycky měla jako tu střední angličtinu. Takže jakoby domluvila jsem se, ale nebyl to žádný velký zázrak, no ale první zkušenost třeba jenom v bance v Austrálii, tak to tě vyvede z omilu, že máš pocit, že jsi v pohodě, no nejseš. Ještě navíc ozici mají hodně takovej typický přízvuk a slovíčka a to máš pocit, že budeš brečet občas. Jako neskušné, ale začátku jako to bylo docela těžký. Jak se australská angličtina liší od angličtiny britské? Je tam velký rozdíl, velký kontrast. Myslím, to je oficiální, ne? Takové ty kokny. Rozumím. Tak co se týče jakoby té britské, jako když posloucháš BBC, tak taková ta čistá britská angličtina, to je krásná. Ale pak je ještě taková ta slangová, které se absolutně nedá rozumět. A pro mě je vždycky bylo nejtěžší rozumět právě té britské angličtině, takové té, ne té z BBC, ale takové, jak třeba když máš seriál Midfist, tak to je úplně příšerný. A bavila jsem se o to s jednou mladou ozičkou a říkám, že prostě pro mě tenhle typický jakoby britský akcent, že prostě pro mě nepřeskousnutý a ne, hrozně těžko srozumitelný. A ona mě říkala, no,
Australština to je vlastně taková opilá angličtina, britština. Říkám, aha, tak to mě potěšilo, ale taky se mi stalo, že třeba, že jsem potkala Brita takovým tím opravdu přesně ten přízvuk, který mě vždycky dělá hrozný problém. A když jsme se teda jakž takž domluvili, co jsme potřebovali, tak jsem mu řekla, že pro mě ta britská, ten britský akcent, ta britská angličtina je nejhůř pochopitelná. A on mě řekl, sorry, říkám, fair enough. Prostě jako, kam oka, jako jo, nerozuměl o mě, nerozuměla jsem já jemu, jo, v pohodě. Takže jako to bylo takový, ale jako... Dá se, víš co, ono, musíš si na to zvyknout, ono se to dá odposlouchat, dneska prostě nechápu, jak jsem mohla nerozumět, ale stalo se mi, vlastně ještě, už jsem měla víza australský a moje kamarádka, která hodně cestovala a byla i v Austrálii, tak mi řekla, hele, dneska večer tady budu mít kamarády z Austrálie, nechce se k nám přijde, říkám, jasně, jasně. A to byl mladý pár, Australan a jeho, teď já nevím, jestli přítelkyně nebo manželka, a ona byla originálně z Rusy. Dlouhý léta žila i v Americe a pak teda v té Austrálii a to jsem krásně rozuměla, s tou jsem si normálně povídala, ale on cokoliv řekl, to pro mě, jak kdyby to bylo japonsky, prostě absolutně, ani slovo, já jsem si ani nemohla tipnout, o čem mluví. Takže oni mají hodně takovej specificky, oni hodně sekají, oni tomu říkají lazy English, aha. Do toho si používají svoje vlastně výrazy, které jednak zkracují, jinak prostě jednak mají, ty sám spoužil to arvo jako odpoledne, jo, ale to jo. Je víc takových, takže ono je, občas bych je zabila. A občas prostě je to směšný, no, občas je to vtipný. Jsou třeba lidi, kteří tady žijou 20 let a pořád mluví takovou tou spisovnou angličtinou a když na ně promluví ozyk normálně takovou jakoby tou slangovou, tak netuší vůbec, která bije. Já naštěstí tím, že já hodně jakoby pracuju s ozykama a žiju s nima, tak to už mám jakoby takový odposlouchnutý, ale není to úplně jako pořád ještě, co třeba mě hrozně nastávalo v začátku, trvalo mě rok, než jsem mýho bývalého spolubydlícího naučila, že po ránu se mě nemůže ptát, jak se mám, víš co, takový to hi, how are you, to je prostě u nich součást pozdravu, aha. Což já klidně beru, klidně pětkrát za den, ať se mě ptá, jak se mám, jo, sice říkáš, jak, no myslíš si, no pořád stejně, ale jakoby nějak odpovíš, ale po ránu prostě ne, po ránu, když mi řekl morning, how are you, tak říkám, I have no idea. On si myslel, že si dělám srandu, ale já jsem to myslela srdečně vážně, prostě já jsem si potřebovala najít v kuchyni, kde mám kafe, poslepu, rozumíš, jak ještě prostě máš zalepený oči a někdo se mě ptá, jak se mám. Jak ti Australané sedli? Jsou přátelští, otevření, žoviální, kamaráčí, anebo jakcí jsou hlavně patrioté? Měla jsi šanci okusit jejich patriotismus, protože mnozí z nich mají trestanecké kořeny. Jsou hrdými vlastenci, jak to třeba dávají najevo? Když je Anzac Day, což je taková vlastně jakoby vzpomínka z druhé světové války, tak oni to berou hodně vážně. Oni to berou hodně vážně a zažila jsem, že když se vrátili australské jednotky z Blízkého východu a měli prostě takový jakoby slavnostní marš v Sydney. A i když pršelo, tak tam bylo strašně moc lidí, stáli, mávali. A já nevím, jestli jsi někdy zažil nějaký ten přechod, ten pochod českých jednotek. Ti vojáci, ti kluci spíš, jako jim to bylo trapný a všechno, ale tihle ti tam pochodovali hrdě. A lidi jim fakt mávali a opravdu jim dávali najevo děkujeme, že jste tam za nás bojovali a nasazovali život. Je to strašně, strašně velký rozdíl. Ten patriotismus, ten tam prostě fakt byl úplně, ten jsi mohl jakoby cítit. Že ten je tam hodně, hodně silný, je tam hodně jiný. Ty kořeny, to je totiž další věc. Tady v Austrálii, to je země přistěhovalců. Tady se zeptáš někoho, odkud seš, i když vlastně jako ten člověk má australský přízvuk a je tady narozený, tak on ti třeba řekne, já jsem z Francie, protože třeba jeho děda byl z Francie. Prostě oni se, i když oni jsou Australané, tak oni se pořád identifikují s tím, odkud přišly ty jejich kořeny. Uhum. A taky to tak prostě jakoby berou, že tady je vlastně každý přistěhovalec, úplně každý. První generace, páté generace, ale takový ti úplně původně ti řeknou, ano, já jsem originál Ozzy a to je právě ten, to jsou ti, co vlastně mají ty, oni na to jsou strašně hrdí, na tu svou trestaneckou minulost. Na to je prostě, že jsou tough, jako že jsou fakt tvrdí, že jsou drsní, že jsou prostě ti, kteří to zvládli, kteří to přežili. Druhá věc je, to jsou ti aboriginci, tak ti už moc jich tady nepotkáš a
to je tady taková ta minorita, kterou my máme v Česku, kterou si taky živíme. Tak ano, to tady, no. Já si myslím, že to není třeba rozvádět, že každý si to domyslíme. Evropská unie bývá často terčem kritiky kvůli různým nesmyslným nařízením. Nyní se v České republice široce diskutují pokuty za požití alkoholu při sjíždění řek, což je ryze české nařízení, ale málo kdo ví třeba, že za požití piva v Austrálii na pláži hrozí 400 dolarů pokuta, což je zhruba 8 tisíc českých korun, nebo vás nevpustí po půl druhé v noci do žádného baru, nebo pokud si necháte sušit prádlo na balkóně, tak je to považované za obecné pohoršování. Jak je to tedy s různými zákazy, příkazy, nařízeními v Austrálii? Jak dlouho jsi si musela na nějaká nařízení zvykat a bylo to obtížné? Tady je to vnímaný jinak. Tady vlastně si nekoupíš v samoobsluze žádný alkohol, tady prostě jsou ty bottle shopy, takže tam jdeš a koupíš si to, tady to prostě separovaný. A ty bottle shopy mají speciální prodejce, který musí být vyškolený na to, že dělá s alkoholem, stejně jako každý, kdo ti nalívá. A tady je vlastně pravidlo, že každý má právo odmítnout ti nalít a on ti to nemusí vysvětlovat, jestli se mu nelíbí, že si mu přijdeš opilé, jestli mu přijdeš mladý, on ti to nemusí vysvětlovat. Tady je to opravdu hodně přísný s tím alkoholem. V některých čtvrtích je to opravdu hodně omezený. Na pláži to bych si prostě fakt taky neriskla. Tady na to koukají hodně, ale ono druhá věc je, že Australané mají strašně velký problém s drogami. Já mám pocit, že oni jsou na hodně vysokém místě na světě, takže oni vědí, proč to tak strašně regulují. Oni prostě fakt s tím mají problém tady. No, asi tak. Co se týče toho nějakého toho práda nebo takových těch regulací, s tím jsem se teda nesetkala. Upřímně řečeno, je naprosto běžný, že si prostě věsíš prádlo na zahrádce a je tady hodně, hodně často tady lidi mají už sušičku na prádlo. Jak je to s určitou formou disciplíny, která se většinou připisuje u nás Němcům v rámci Evropy? Ale v Austrálii jsou prý nesmírně vysoké pokuty, když třeba přejdeš na červenou nebo odhodíš nedopalek cigarety na zem, tak ti hrozí 200 australských dolarů pokuty, což je 4000 korun zhruba. Tak jak je to tam s tou disciplínou? No, pravda je, že tady jsou strašně na tohleto přísný zákony, tomu říkají littering a ty vlastně nesmíš odhodit ani nedopalek. Je to hrozně pokutovaný a hodně opravdu pronásledovaný, i když z našeho pohledu je to blbost, tak oni to tady hodně řeší. Tady je i zákonem zakázáno, že třeba nesmíš položit odpad vedle toho binu, vedle toho odpadkového kontejneru. Uh-huh. Prostě, že to, no, že to prostě jakoby musíš pěkně umístit dovnitř. Dokonce i když je jakoby umístěna, řekněme, že větší část nám, že třeba jakoby to pootevřený, tak už riskuje, že ti to nemusí odvést. A je to, jako, musím říct, že tady je to hodně, to je zase zpátky u té byrokracie, že tady prostě je to hodně takový svázaný předpisy a nemyslím si, že to je dobře, ale to je z našeho pohledu, protože my v Česku tak nějak máme pocit, že dokud něco funguje, tak bychom to měli nechat, jak to funguje, zatímco tady prostě jdou tím směrem těch restrikcí. V souvislosti s těmi nedopalky cigaret možná to tak tvrdě postihují kvůli výskytu častých požárů v Austrálii, nadměrné sucho, takže tam téměř cokoliv chytné hoří jako troutné, takže možná i to bych celkem pochopil. Jak je to tam vůbec s požáry? Vyskytla si se poblíž nějakého opravdu obrovského požáru, protože ve zprávách letních měsících, v australských letních měsících, to znamená v naší zimě, vidíme mnoho zpráv, kdy v Austrálii jsou četné požáry. Vyskytla nebo byla si ohrožena někdy nějakým požárem velkým? Kolem Sydney jich bývá také docela dost. Jako v Sydney samotné není, ale pravda je, že každý rok jsou ty požáry a navíc každý rok oni preventivně některé suché věci zapalujou, aby to prostě měli pod kontrolou, takže třeba některé ty velké požáry jsou způsobeny vlastně jakoby prevencí a aha, pak je prostě v klidu pohasí, ale ono to způsobí strašně moc velkého dýmu a já mám pocit, že prostě z evropského hlediska my se na to koukáme jako na hrozně velkou hrozbu, ohrožení něco nečekaného, ale tady to prostě normální, tady ty lidi to zvládají, tady prostě, to je něco jako žraloci. Já mám hroznou hrůzu z žraloků, ale normální Australanci řeknou, tak prostě tam jsou, buď tam bude, nebo tam nebude, ale nějak to neřeší. To znamená, v Austrálii jsem slyšel, že byly sítě zhruba 2 kilometry od pobřeží, ale selhaly v rámci prevence proti poranění žralokem. Tak se střílejí žraloci poměrně často, je to pravda? No, oni tady naprosto běžně, když seš na pláži, tak tam lítá helikoptéra a hlídku je to vlastně jakoby vizuálně.
A druhá věc je ty sítě. Ty totiž nejsou stoprocentní a navíc každý rok tam zemře žraloci, ale i další ryby a přitom ty sítě jsou tak nastavený, že ten žralok to může obeplavat. Takže buď to síť udělám pořádně, anebo to tam nedám radši vůbec a snažím se to nějak zachránit jinak, protože mě třeba osobně je těch žraloků líto. Ano, já ho nechci tam potkat, říkám, mám z nich hrůzu. A stalo se tam několikrát, že bylo, myslím, že na Bondáji, bylo několik loni nebo předloni, že tam bylo několik varování, že prostě zařvali na lidi všichni ven z vody a muselo se čekat, dokud žralok si to tam hezky proplave a neoplave se, ale tady to je další věc, prostě Australani to prostě berou, tak jsou tam v pohodě. To asi my prostě jako suchozemci máme s takovou z nich velkou obavu, ale jsou tady určitě víc. Ono taky strašně záleží, kde. Třeba tady kolem Sydney tak moc nejsou. Oni jsou, myslím, víc výš, oni jsou jako víc na severu. Ale tady třeba občas tady jsou taky, ale jako říkám, nějak jsem ani se neměl vizuální kontakt. A když jsem se přijela, tak samozřejmě jako každý Čech, skoro pořád jsem byla u moře, to prostě jsem si nemohla. Jasně. Měla jsem i výhled na moře z mýho pokoje a prostě bylo to nádherný. A dneska už prostě, dneska, když je tak prvný, třeba letos bylo jeden týden 40 každý den, to bylo hrozný. Takže prostě, i když jsem měla volno, tak radši jsem prostě byla někde v klimatizaci a v klidku si četla a k tomu moři jsem šla, když už bylo prostě třeba pod mrakem a jenom tak prostě trošku se namočit. Tady jsou taky velký vlny. Tady se moc nedá plavat, to je další věc. Tady je nádherná písečná pláž, ale jsou tam velký vlny, takže prostě a takový to skákání proti těm vlnách, to tě baví chvilku. Do Austrálie prý nelze vycestovat jinak než na studentská víza, která ovšem umožňují pracovat maximálně 20 hodin týdně, což k uživení rozhodně nestačí. Pokud je to tedy také, jak se Australané staví k cizincům, kteří u nich chtějí pracovat? Narážím totiž na Brity, kteří mají fobii z polského instalatéra, ale nevadí jim islamizace částí měst. Tak jak na cizince, kteří chtějí v Austrálii pracovat, pohlížejí sami Australané? Tak tady je to jiný, tady je to opravdu, vem si, že tady každý přistěhovalec a oni to tak berou, tady prostě, jestli jsi přijel teďka zrovna jako vystoupil z letadla, anebo jestli jsi tady, nebo třetí generaci, prostě oni to takhle jakoby berou. To znamená, pokud ty seš tady, pokud se prostě zapojíš do budování, tak prostě seš pro ně Australan, když seš tady týden. Tady jsou, oni jsou vůči tomu hodně vstřícní, ale samozřejmě, že jsou někteří, kteří jsou prostě jakoby brblají, vzhledem k tomu třeba, že všechno je vyrobeno v Číně. Ano. A já říkám, no ale tak jako kdyby to vyrobili tady, tak to bude dražší a stejně to tady budou vyrábět ti Číňani. To nebudou vyrábět ti Australané. Stejně jako u nás takový ty lepší, horší práce, prostě to máš jasný, že prostě na ty horší práce tam bude ten Ukrajinec nebo ten Rumun. To ať chceš nebo nechceš, taková je realita. A stejně tak i tady. Tady prostě jsou práce, které by Australan prostě nedělal. A tady je vlastně jakoby nejnižší povolená mzda, což v tuhle chvíli myslím kolem 18 dolarů za hodinu, ale vím, že třeba v některých těch japonských restauracích v kuchyni, tak tam dělají za 12 na ruku. Jasně. A nikdo to neřeší a oficiálně se to ví. Takže ono je to takový prostě oficiálně a neoficiálně, to jsou hodně velký rozdíly. Já jenom udělám malou drobnou odbočku, totiž posluchači jistě zaznamenali, že nám hapruje občas skypové spojení, že dochází k určitým zpožděním. Jak je to v Austrálii s moderními technologiemi a s kvalitami internetu, mobilních telefonů, signálu a tak dále? Řekla bych, že kdyby to nebylo směšný, tak je to prostě fakt tristní, protože já si pamatuju, když jsem sem přijela, krátce jsem měla možnost pracovat v jedné právní firmě a tam jsem dělala prostě pro ně nějakou marketingovou záležitost. A seděla jsem počítačně, co jsem zase potřeba si najít a vedle mě seděl ajťák. A já říkám, hele, co je s internetem? A on říká, nic, jako co by bylo? A já říkám, no mě nejede. A on říká, vážně, no mě jede. A říkám, no mě nejde, pojď se podívat. A on říká, ti jede, to je normální. A říkám, jak tohle může být normální? To je, pamatuješ si někdy před 15 lety, kdy prostě bylo takovým na telefonním spojení, že si vypixeloval obraz, že jsi čekal na každou linečku, která se ti zobrazovala. Na pevnou linku ty modemy, že? Jak byly? To si no, 56 kilo nebo 128 kilo. Tak přijít do Austrálie, vzpomeneš si na to, jak je to bylo. Asi teda. Tak.
To by člověk Jako nevěřil. chvílema je to opravdu tristní, jako nestalo se mi, tady se třeba chvílema třeba nevím, když brouzdáš na internetu a najednou prostě se ti zobrazí, že prostě ten koncový server je nedostupný. Prostě protože zkrátka a dobře, jako tady, když vybudovali tu australskou síť, tak prostě vůbec nepočítali s tím, jak strašně masivní to bude. Takže teďka se snaží to nějakým způsobem, oni prostě se natáhli jenom jeden velký kabel. Jo. A tím se snažili pokryt. A pak se nějak snaží, jako teď už se to trošičku jakoby rozšiřuje, ale tady všeobecně těm ozíkům, ono jim to prostě nevadí. Oni nemají srovnání. A oni nějak mají pocit, že to tak jakoby nějak v pohodě. To je asi něco podobného, jako třeba český operátor mobilu tě stáhne z kůže, ale můžeš se spolehnout na to, co prostě ti dá a že ti to dá rychle. Zatímco tady je to velice dostupný, úžasný balíčky dát, ale jako byla jsem třeba jako 2 měsíce bez telefonu, protože prostě oni nebyli schopni poslat mě správnou simku, která funguje a která byla na můj telefon a furt jsem tam volala a úplně strašně byli vtipní, když se mě zeptali, no a který, jako, na který číslo vám můžeme volat? A já jsem jim řekla, na žádný, protože vy jste mě právě jedno zrušili. Čili, protože to jsou historky, kterým bys nevěřil. A oni jsou úplně s tím v klidu, oni se ti omluví, oni ti řeknou, omlouváme se jestli jsme vám způsobili nějaké nepříjemnosti, prostě, ale to je jako říkám v Česku, stáhnou tě z kůže, ale pořád je to evropský standard, co se týče jakoby té kvality. Já ti řeknu jenom příklad, tady jakoby uzavřeli centrum města. Původem to mělo být původně na rok a půl až 2 roky, aby tam vybudovali tramvajovou linku. A už to budují 2 roky. Oni se psat na 500 metrů se to nehlo. To je prostě pořád jeden maličký okruh a prostě ještě několik kilometrů zbývá. Tak hlavně, že už začali aspoň, jo. No, ale jako, já jsem tam jakoby pracovala hned naproti, takže prostě chvilku jsme je pozorovali z okna a já jsem si říkala, ale oni nevidí, co dělají s tím bagrem, protože to bylo opravdu, jako v Číně, tam jsou schopni za pár měsíců vybudovat město a v Sydney nejsou schopni během 2 let natáhnout tramvajovou trať někde, kde už vlastně jakoby kdysi historicky byla. Ano, rozumím, možná tu čínskou komunitu by mohli povolat právě, aby jim tam postavili tu tramvaj. No, ale ne, tam jsou v ozici, ale všechno strašně zabezpečení, všichni tam chodí z takových těch vestičkách a hrozně s rádiem, ano. No, nebo třeba, co jsme se bavili jako další Evropané, tak my jsme jediní, kteří nad tím byli udiveni. Pro ty Austrány to bylo něco naprosto normálního, tam nebylo proč se nad tím pozastavovat. Ne všechno západní je možná lepší než u nás. Zdaleka ne, ale další věc, jakoby, my Češi vůbec jako máme, pozastavujeme se nad věcma, které třeba tady Austrálům přijde úplně normálně, třeba jako i pavouci. Když už jsme byli u žraloků, tak teďka můžeme ano, ještě tam míchat pavouky. Tady je naprosto běžná takový ten huntsman, což je velký asi 20 cm, ten je úplně běžný, jako ten tady máš skoro všude. A ten je naštěstí skoro neškodej, nebýt toho, že fakt má hodně velký kusadla samozřejmě. Jo. A fakt je, že pavouk, na kterého když se podíváš, tak se mu koukáš fakt do očí, to je strašně blbý, fakt ne. Ale fakt není tak nebezpečný, tady asi nejvíc nebezpečný je takzvaný fanolep a ten tě bude i pronásledovat a ten tě klidně i kousne i dvakrát. Jo. A zatímco většina pavouků, když se cítí ohrožená, uteče, tak tenhle, i když se necítí ohrožený, tak stejně zautočí. Ten je fakt agresivní hajzlík. A ten má na svědomí fakt několik smrtelných nehod a pro děti hodně nebezpečný. A zrovna jsem viděla v novinách, že byl článek, kde bylo, že právě tady tenhle ten nebezpečný agresivní hajzlík vydrží potopený v bazénku u tebe na zahrádce až 30 minut a nic se mu nestane. A pod tím bylo, že dochází sérum proti kousnutí toho pavouka. Takže se obyvatelé Sydney prosili, aby je začali odchytávat živé a živé je nosili tam, kam si na stanici. No, víš si představit, jako my opět Evropané jsme byli jediní, že se pozastavovali nad tou, že ty bys to měl chytat, Ježišmarja, když ty to nechceš ani v životě vidět.
A jak se vůbec pavouci dostávají do bytu? Pokud tam nejsou standardní budovy o dvou, třech patrech, tak oni se dostávají skrz potrubí stoupačky, dostávají se běžně do domovů tedy. Oni by se neměli, protože tady všude jsou sítě, úplně všude tady jsou sítě. Aha. Jenomže čas od času prostě se ti to stane. Nehledě na to strašně záleží na tom, jak moc pečlivě ty se o to staráš. Pokud máš spolubydlecího, který většině nechává otevřený balkonový dveře bez sítě, takže hold tam takový pavouci budou, nebo stejně tak i ti šváby. A tady šváby jsou třeba velcí, tam nevím, 5 cm a ti fakt velcí i lítat. A to jako, to fakt není nic moc, jako to, když ti to leze jakoby po ruce, nebo najdeš to v hrnku od kafe, nic moc. Ale chtěl jsem se zeptat, jak je to s přemnožením králíků v Austrálii. O tom se velmi často mluví, že králíci jsou přemnožení, došlo k přemnožení. Je to tam stále ještě tak markantní problém? Je, jako to je problém, který se vlastně nikdy nevyřešil. To vlastně, ale i od toho, vím si, že vlastně Austrálie, ty když vlastně přiletíš do Austrálie, tak je strašným způsobem zabráněno, aby ty sis nemohl vzít sebou ani jabko, ani třeba med, cokoliv, co je vlastně jakoby, co není sušený, nebo co není prostě, ale třeba jakoby čokoláda, tak vůbec nesmíš jakoby semka pronést, on ti to prostě vyhodí. A ještě ti prostě čáčnou za něco, že prostě, že jsi jim jakoby způsobil nějaký problémy. A to je právě, oni si takhle chrání to svoje prostředí, který je jiný. A Austrálie jako jediná není zasažená jakousi nemocí pro včely, takže třeba i proto vlastně jakoby ten med semka nesmíš tahat. A nebo kdyby jsem chtěl dovést psa do Austrálie, tak to je prostě půlroční martyrium pro toho psa, co všechno ten pes by musel sníst, než prostě jakoby vůbec se sem jakoby mohl dostat. To znamená, že od té Austrálie se velice, velice poučili nad králíkama a evidentně prostě já si myslím, že to i velice hezky aplikovali i na migraci jiných druhů. A když ukončíme tuto polovinu pořadu, než si zahrajeme písničku, tak ještě se dostaneme supermarketů a potravin v Austrálii. Když jsi přijela do Austrálie, co tě překvapilo na výběru potravin a na rozmanitosti pokrmů, které Australané jedí? Je to strašně anglické. Je tady hrozně malá, buď je to opravdu třeba tady strašně moc indických supermarketů a vůbec jakoby v každém supermarketu máš velký oddělení jenom pro různý z Asie, pro Japonce, pro Korejce a pro Číňany a tak dále. A pak tam máš nějaký jakoby malinkatý, kde prostě můžeš jakoby nějaký ty polský ohorky. Ale víceméně je to takový hodně osekaný, je to takový, když se, pamatuju si v Česku, když jsem třeba měla jako že na něco chuť a nevěděla jsem na co, tak tam jsem šla a hned jsem okamžitě věděla co. A tam to bylo, tady je to tady prostě takový jiný. Tady, ano, jsou některé potraviny, které prostě jsou zase jiný a taky prostě jsou chutný. Ale je to třeba zmrzlina, tady prostě mají obrovský porce zmrzliny, ale zdaleka nejsou tak chutný, jak bych řekla, jakoby ty český, třeba ta jahodová, hrozně všechno přeslazený, strašně přeslazený. Jinak Ozici mají hodně rádi českou kuchyni. Já jsem kdysi vzala kolegy do české restaurace a buď jsem jim doporučila, co si dát, anebo tam byla možnost si koupit takový koštovací talíř, což obrovský vlastně jakoby talíř, kde vlastně máš, dostaneš vepřok nad lozelom, kačenou se zelím, guláš, svíčkovou, a oni tam ještě pak mají ten namixovaný, oni tam je i ten slovenský halušky. Jo. A ještě myslím, ještě pár nějakých jakoby takových jídel, jo. A tak to si strašně pochutnávali, to prostě to se fakt olizovali až za ušíma, že prostě, když jsem pak objednala bechera, tak to jim přišlo hrozně silný, což jsem se jako docela divila, protože si myslím, že třeba vodka je mnohem silnější a to prostě to úplně jako v pohodě tam pili. Mm. Ale to je asi otázka vkusu každého soudruha, že? Jak se říká. Možná se pozastavme ještě u zdravotnictví. Jaká je tam kvalita zdravotnictví v Austrálii? Bídná. Musím říct, že český standard je asi jeden z nejlepších na světě, ale to prostě to ti v Česku nedojde, to v Česku nevidíš. Mm. Zatímco tady, já jsem naštěstí, já vůbec jako celkově mám docela štěstí na dobrý zdraví. Jasně. Ale co tak jsem tak slyšela lidi, co třeba přišli s rozbitou hlavou na první pomoc a čekali tam
třeba 6-7 hodin, což jako pokud by měli otřes mozku, tak byla konečná, že jo, než vůbec jako se někdo na něco zeptá. Je to takový strašně... strašně moc jakoby zákroků místo, řekla bych, je to neefektivní, je to drahý, ale to strašně zdvořilý, je to strašně zdvořilý, zdlouhavý, takový jakože, a tak jako o nic nejde, jako v klídku, máme na všechno čas, lehárko. Tenhle ten princip je opět aplikovaný i tam, kde bych řekla, že vůbec jakoby nemá být, ale to je to prostě, znovu, oni to nevidí, oni nemají to srovnání, takže oni mají pocit, že oni vůbec celkově jako, kdokoliv se přistěhovává do Austrálie, tak v Austrálii mám pocit, že každý přichází z něčeho mnohem, mnohem horšího, což vůbec není vůbec jako, někdy máš pocit, že si říkáš jako, co tady dělám, když vlastně my máme tak krásnou Prahu, my máme tak krásný, to se mi taky stalo, že jsem se bavila s jedním člověkem, typický Int od pohledu, a v té době já jsem měla těsně před cestou do Evropy, a tak jsme si nějak o tom bavili a on žil v té době v Saudské Arábii, i když pocházel z Indie. A když jsem mu říkala, že se chystám do Evropy, jako říká, ať určitě nevynechám Prahu, že Praha je krásná. A tak jsem takhle nějak koukla, mrkla a říkám, tak jo. Jo, dobře. Je tam i česká komunita, existuje česká komunita v Austrálii, respektive v Sydney, anebo v nějakých jiných částech a vyvíjí tam nějaké aktivity. Rozhodně. Tady je dokonce, existuje tady komunita, která sdružuje lidi, pořádá pro ně třeba, když byly tohokojový zápasy, tak se tam dalo přijet, pokecat, popít a sledovat ten zápas společně a fandit. A ono to samozřejmě bylo pro velice, pro nás to třeba byla ve 3, ve 4 ráno, takže to spíš bylo taková spíš noční seance. A dalo se tam jakoby i přespat, ale i tady jsou komunity Češi a Slováci v Sydney nebo v Austrálii celkově, kdy si tam lidi sdělují zážitky, nabízí práci, hledají, nebo když třeba někdo potřebuje vědět, jak se to dělá, když potřebuješ zařídit tohle nebo onohle, tak tam si lidi jakoby hodně pomáhají, hodně radí, ale zase s takovým tím typickým českým humorem. Hodně často se tam vyskytuje fotka nějakého pavouka a prosím vás, nevíte, co to je zač. A velice vtipná odpověď, pavouk. Tak, ale to zase jako to nikdo jiný než Čech nepochopí, co je na tom vtipnýho, ale mě to třeba fakt jakoby pobavilo. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu a zdraví Vítek a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice si povídáme s Jitkou Překrylovou, blogerkou, která žije v australském Sydney v Novém Jižním Walesu. My si zahrajeme písničku, chvíli si odpočineme a po písničce se vrátíme zpět a budeme si tentokrát povídat o Austrálii trošku z jiné perspektivy. Probrali jsme ty základní aspekty života v Austrálii a zaměříme se teď na migraci. Na migraci, která v Austrálii má velké kořeny a je široce debatovaná ve společnosti, jednak tedy na sociálních sítích i v médiích a mezi lidmi všeobecně. Jakým způsobem se Austrálie vypořádala s migrací? Hezký večer. Tak, písnička nám právě dohrává, takže nás to máte opět zpátky, posloucháte Svobodný vysílač jako obvykle. Studio Tapin Radio, zdraví vás Vítek a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice si povídáme s Jitkou Překrylovou, blogerkou, která žije v australském Sydney v Novém Jižním Walesu. Jitko, víte ještě jednou u nás. Ještě jednou všechny zdravím, písnička byla skvělá, pojďme dál. Ve třetím největším australském městě Brisbane je zhruba 50% populace asijského původu. Jakým způsobem se obyčejní Australané vypořádávají s takzvanou pozitivní diskriminací, což může být právě ten důsledek tak vysokého počtu cizinců nejen v Brisbane, ale i ostatních částech Austrálie? Ono vůbec, jako když projdeš ulicí Sydney, tak máš pocit, že jsi někde v Asii. Hodně, opravdu hodně vysoký procento, a teď se bavíme třeba nad 50% opravdu, je asijská. Prakticky tady neuvidíš černocha, černov to je tady úplná minorita, ale myslím si, že už je prostě i těch bílých je tady míň než těch asijských. Taková jakoby neoficiální šeptanda je, že třeba imigrační úřad dává přednost
při žádostech o různé jakoby o víza nebo o permanent rezidenci bílým, aby to prostě trošičku jakoby zvrátili tenhle ten stav, ale to je všechno neoficiální a samozřejmě, že protože prostě opět neziskové a vůbec organizace na podporu lidských práv bych strašným způsobem řvali, ale je to strašně viditelný a je to opravdu nedávno mi jeden starší Australan říká, víš, jaký to je, když prostě takhle jakoby sedíš, koukáš z okna a máš pocit, že tvoje země už vlastně není tvoje země, že už je úplně jiná. Takže nejsou z toho, oni to berou tak, že je to země přistěhovalců. Ale pořád ještě to byla země, která měla jakoby ten západní, takový ten euroatlantský původ, vzhled, hodnoty. A je to jiný. Je to prostě jiný. Je to multikulturní. Na konci července 2016 australská moderátorka Sonia Krugerová vyzvala v televizi k zákazu migrace muslimů do Austrálie. Následně jí za to zavalila vlna agresivních reakcí. Svůj názor vyslovila v souvislosti s útoky v Nice. Odehrávaly se 14. července 2016. Ona totiž vnímá situaci v Japonsku podle jejich slov, kde dosud nedošlo k žádným útokům islamských extremistů, protože v zemi je málo muslimských přistěhovalců. Zkusme si problematiku muslimské komunity v Austrálii rozčlenit na několik kategorií, řekněme média, politici, sluníčkáři, v Americe se jim například říká snowflakes, čili sněhové vločky, a běžné Australany, kteří se v Austrálii narodili. Tak nejprve se zkusme tedy věnovat médiím. Jaký je prostor pro svobodnou diskuzi v australských korporátních médiích? Je tu mnoho novinářů, jako byla právě Sonia Krugerová, anebo se jednalo o ojedinělý případ? Je to ojedinělý případ, ale samozřejmě má své posluchače, ale tak jako všude i tady se razí taková ta jakoby korektní varianta, taková ta jakoby politicky vhodná a absolutně prostá rasismu, respektive radši pojďme ještě mnohem dál, aby ani náhodou jsme nemohli být obviněni z rasismu. Přitom zatímco islám je celosvětově nejvíce se rozšiřující náboženství, tak ne v Austrálii. V Austrálii to neplatí. Ale i přesto, že to neplatí, přestože já jsem si našla nějaké čísla, zatímco ve sčítání lidu v roce 2012 se k muslimům hlásilo 2,2%, tak v loni v 2016 to bylo 2,6, takže je tam určitý růst, ale rozhodně to není nějak markantní. A já si pamatuju to sčítání lidu. Pamatuju se, že v té době si lidi posílali e-maily, kde vlastně apelovali na to, protože tady se hodně lidí, pokud vlastně nechodíš třeba, nevím, denně do kostela nebo nemodlíš se úplně jakoby pravidelně, tak se spíš vnímají jako ateisté. A tak ten v těch e-mailech se snažil jakoby burcovat, aby lidé zaškrkávali křesťané místo ateisté. A to z toho důvodu, protože když by prostě islám jako víra, i když je vlastně tady minoritou, pokud by se prostě jakoby mezi nevěřícími byla největší komunitou, tak by měli největší požadavky. Takže i tady je velký strach z toho, kam oni vlastně můžou zajít. Navíc zmínil jste ten rok 2016. V té době byl vypracovaný průzkum trhu, který spoustu lidí šokoval. Mě teda ani náhodou. Myslím si, že tebe ani spoustu rozumně uvažujících Čechů taky nepřekvapí, protože 49% Australanů bylo proti tomu, aby Austrálie přijímala přistěhovalce nebo respektive uprchlíky muslimy. A to ze 40%, protože se neintegrují, z 27% viděli teroristickou hrozbu, a z 22% byli proti, protože tito lidé sdílají úplně jiné hodnoty než ty, které vlastně Austrálie má oficiálně i neoficiálně mít. To znamená, že tohle se nedá úplně ignorovat a i proto
australská hodně tvrdá politika no way, která má strašně moc jakoby odpůrců a hrozně se tvrdí, že Austrálie nemá srdce a že to je jako nehumánní. Tak Austrálie se zatím může stát díky tomu, že Australané stojí za tím, že vlastně chtějí radši bezpečí než nějakou hloupou politickou korektnost. Ale bohužel terorismus samozřejmě dorazil i sem a po tom útoku na Lind Café byla jsem taky svědkem, nebo absolvovala jsem protiteroristické cvičení, kde jsme vlastně nejdřív nám tam povídali, co kdyby, a pak jsme si opravdu nacvičili, kudy kdo poběží, co vlastně si můžeš, nesmíš vzít sebou, co udělat, kde se vlastně sejdou všichni potom v bezpečí a co vlastně jakoby dělat, jaký kroky tam mají být. Byla jsem taky trénovaná proti... když je aktivní střelec, tak jakým způsobem se chovat. To si myslím, že jako v Česku asi nezažiješ tyhle ty věci. A tady už se to bohužel stává taky normou. Ale já si nemyslím, že život ve velkém světě, ve velkém městě sebou nutně musí přinést terorismus. To je vždycky o rozhodnutí. A naštěstí zatím Austrálie, třeba že se nevyhnula vlně terorismu, tak zatím dělá správná rozhodnutí, protože jsou to rozumná rozhodnutí. Australský sociolog Alex Curry upozorňuje na nárůst korporátní moci a vlivu firemní propagandy a podle něj by bylo čestné, kdyby média transparentně uvedla, čí zájmy zastupují. To, že jsou to občané, si dnes myslí snad jenom děti a pravdoláskaři. Takže jak je to s nezávislostí australských médií? Máme tu na jedné straně levicový deník Sydney Morning Herald, který vydává bohatá levicová rodina Fairfaxů, ti podporují zelené a tak dále, to netřeba rozvádět. Na druhé straně list Ruperta Murdocha, Daily Telegraph, který je spíše pravicovějšího zaměření nebo charakteru. Jak si vedou tyto deníky a jakým způsobem se vůbec prosazuje určitá svobodná diskuze? Mají zastánci přijímání i odpůrců imigrace rovnoměrný prostor médií? Já se bojím, že to je asi podobně jako kdekoliv jinde. Je to, když řekneš, že nesouhlasíš s migrací jako takovou, tak jsi obviněný z rasismu. Přesto, že ty máš rozumný důvody, že ty neříkáš, že vůbec nezmizňuješ rasu, přesto tě obviní z rasismu a ono to je něco, proti čemu se strašně špatně, to je jako své době za komunismu, když tě obvinili, co to tenkrát bylo, jako že jsi jakoby revančista nebo nějaký. To je něco, proti čemu ty se nemůžeš bránit. A když ti někdo řekne, ty jsi rasista, tak co, jak můžeš argumentovat? A takže tady tyhle ty podpásové argumenty používají taky strašně často. Lidi se tady taky strašně bojí, aby nedostali tuhle tu nálepku, takže dost často se radši vyhnou té diskuzi. Je tady taky hodně hlavně mladých radikálních lidí, kteří se snaží vštěpovat ostatním svůj názor. Nedávno mi jedna holka řekla, jak je ten záchytný tábor na Velikonočních ostrovech. Tak to nazvala koncentračním táborem. Já říkám, to přece nemůžeš, jenom proto, že tam jsou lidi držení z nějakého důvodu. To nemůžeš srovnávat s koncentračním táborem. To je tak strašně, oni mají tak strašně podpásový a bolavý argumenty. Tak jako všude, tak jako ty sluníčka český. Stalo se mi, že jsem třeba šla po ulici a mladí nadšení lidi mi řekli, paní, pojďte tady podepsat petici, tak koukám a že to je petice na podporu přijímání azylantů. Já říkám, no a kde to můžu podepsat, že to nechci. Je to asi všude. Tady bohužel strašně moc dostává slechu taková ta humanita, taková ta, jakože když jsme přece lidi, musíme si pomáhat, ale naštěstí Australané, a já si myslím, že to má určitě i ta trestanecká minulost, jako Australané jsou sice strašně jakoby veselí, přátelští, ale uvnitř jsou tvrdí a oni si to nenechají líbit, oni klidně ti řeknou, co chtějí a co nechtějí, oni si to nenechají líbit. Teď jsem se chtěl zeptat, jestli jsou Australané vůči této pseudohumanitě jaksi imunní nebo rezistentní. Takže jsou, pořád si uchovávají tu svou patriotickou hrdost na Austrálii, která je bezpečná, nebo kterou by si chtěli uchovat bezpečnou a nechtějí následovat třeba evropskou neschopnost. To je totiž zvláštní, já mám pocit, že třeba ti
Asijští přistěhovalci jsou proti muslimští mnohem víc než tyhle ti, jakoby, co mají evropský původ. Protože ti vědí, a navíc jako ti nemají žádný pseudohumanismus v sobě zabudovaný, tak jak my, nemají nějaký jakoby pocity, že musí se někomu něco vynahrazovat, zatímco v těch bílých tam pořád ještě je jakási taková bílá vina, což prostě, jak dlouho ještě prostě tohle bude argument, na který my máme slyšet. My jsme tu zmínili období před listopadem 1989, období socialismu, komunismu. Některá česká korporátní média mají tu drzost porovnávat uprchlíky ze zemí třetího světa s těmi československými, kteří utíkali v několika poválečných vlnách v letech 48 a 68, respektive 69 před komunismem. Tím se snaží v lidech navodit pocit sounáležitosti a viny, že my krimigranty přijímat nechceme, zatímco oni nás přijali, západní země. Proč si myslíš, že je to naprosto scestné přirovnání tohle? Spíš bych měla problém najít, proč bych to přirovnávat měla, protože to je tak strašně, když se bavíme o tom, že to jsou dvě různé kultury, když se bavíme o tom, že když někdo utekl, tak utekl do prvního země na první policejní stanici a tam se přihlásil a tak čekal, která země ho teda k sobě pustí. Uh-huh. A ty se něho mohli odmítnout a bylo to v pohodě. To fakt nebylo o tom, že by prostě někdo jakoby se vyhrabal, že by se schoval na lodi a najednou tady v Americe nebo tady v Austrálii, ahoj, tady jsem, to ani náhodou. Ty jsi hezky počkal, až tě přijali, a nebo tě taky nepřijali. Ale oni většinou jakoby přijímali, protože oni věděli, že tyhle ty lidi tam přišli pracovat. A ty lidi prostě spláceli ten dluh, oni třeba dostali nějakou podporu do začátku, nějakou pomoc s prací, ale to prostě splatili, to nebyly žádný dary. Zatímco tyhle ty lidi žijou léta na sociálních dávkách. Já ti třeba řeknu jenom tady i v Austrálii, z roku 2015, což už vlastně jako dva roky běžel ten zákon, kdy se do Austrálie neměli dostávat žádní migranti ilegálně, ale stejně tam jsou, pořád jsou to desítky tisíc ilegálních imigrantů tady. Ale pokud se bavíme o těch, co prostě třeba si buď to, kterým už bylo uznáno to právo azylu, anebo které si v rámci alokace Austrálie sama dovezla a přidělala jim vízum, těch ochranné vízum, tak 90% z nich je na podpoře. Polovina z nich nikdy v životě nepracovala. A to ani ve své minulé krajině. A 15% z nich nikdy nechodilo do školy. A teďka prosím tě to srovnej s tím, že vlastně lidi, kteří prchali z tehdejšího Československa, my jsme i v té době měli hodně slušný vzdělání. To byli pořád pracovití lidi, kteří prostě byli vděční za to, že je země přijala a absolutně naprosto nic nečekali zadarmo a nic zadarmo nedostali. Řekni mě, v které zemi je dneska nějaký český, slovenský ghetto, do kterého se policie bojí vstoupit. Prosím tě, řekni mě v rámci nějaké české, slovenské nebo nějaké té socialistické myšlenky, kdy naposledy někdo zabitej. Kolik lidí je hrozbou jenom protože pochází z Česka nebo Slovenska nebo z těchto zemí. Řekni mě to. Řekni mě procento. Jmenuj mě nějaký. A pak se můžeme bavit o tom, jak je budeme srovnávat. Zatímco ta vlna, která vlastně se spustila, ještě další věc, jako moje rodné město, Brno, mám ráda Brno, ty seš taky z Brna. A teďka mě řekni, kdyby ta nejspodnější spodina z Brna, a opravdu to nemyslím nějak ve zlým, prostě řekněme, že 10 tisíc Brňanů, kteří nemají co ztratit, kteří nevidí v Brně svou možnost, by se někam vydala na cesty. Tak i tihleti Brňané by nebyli žádným velkým přínosem pro to. A to třeba řekněme, že by přišli jenom do Prahy. V rámci stejného jazyka, v rámci stejných kulturních hodnot a stejně by z nich ta Praha nebyla bůh jak nadšená, protože proč by je měla živit, co tam pohledávají. Pokud tam nepřijdeš, protože máš něco nabídnout, tak co tady chceš? Proč najednou lidi, vesměs mladí muži, očekávají, že se o ně Evropa postará? Další věc, proč utíkají hlavně z Evropy, hlavně z Afriky a z těchto zemích třetího světa? Protože tam jsou války a je tam chudoba. A teďka mě řekni, proč zrovna v těchto zemích je chudoba a války? Co je spojuje? Jedno slovo, co je spojuje? Islám. Ano, je to islám. To znamená, že cokoliv my se jim tam budeme snažit pomoct,
pokud tam bude islám, tak je to marný. A když oni přijdou sem, do Evropy, do Austrálie, do Ameriky a budou chtít pomoct, dokonce i když to budou ti nejmírumilejší, nejmilejší, pracovití, vzdělaní lidé, ale přinou si s sebou ten islám, tak jim není pomoci. A teď to prosím nesrovnávejme s křesťanstvím, nesrovnávejme to s žádným jiným náboženstvím, protože to se nedá. Protože islám jako takovej je, to není a nikdy nebyl náboženství, to bylo vždycky politická, která měla jako islám sám od sebe. To je jako virus, který se má jenom množit. Já doufám, že mě tohle nikdo nezavřou, ale prostě je to tak, to je něco, co se samo o sobě má množit a rozšiřovat. Ale svět, tak tam žádná další myšlenka potom není. Proto si myslím, že vlastně tam za tím ani není, že prostě, že by chtěli islamizovat celý svět, že by chtěli, aby celý svět věřil v islám. Ne, oni chtějí, aby celý svět byl pod islám, aby mu vládli, protože oni chtějí ty otroky. Kdo by pro ně, vem si to, že vlastně v těch muslimských zemích, pokud tam není ropa, tam není žádný produkt, žádná hodnota, kterou oni by mohli vyvážet. Tam se nic nevyrábí, tam se nic, to je, já nechci být, já mám kamarády muslimy. Běžně potkávám muslimy. Nemůžu tvrdit, že jsou to zlí lidé. Ale stojím si za tím, že islám je to nejhorší, co je. A prokázali to onehdy i v tom oném islamském státě. Myslela jsem si, že to, s čím přišel Hitler na Židy, že nic zrůdnějšího nepřijde, že nic zrůdnějšího žádná lidská mysl nevymyslí, tak mě vyvedli z omylu, protože se snažili na těch svých propagandistických videích vymyslet po každý horší a horší a bolestnější a ponižující způsob, jak někoho zbavit života. A tohleto je pro mě odpad společnosti, který se teďka vrací do Evropy a ve Finsku jim dávají byty, ve Finsku jim dávají psychologickou podporu a v dalších skandinávských zemích taky, protože se na ně dívá, jakože oni prožili něco hroznýho, místo aby se na ně dívali, pro boha, tyhle lidi provedli něco hroznýho. Oni mají ve své mysli něco hroznýho. Kdyby jenom ve Skandinávii. Ale zkusme se nyní podívat na politické klima v souvislosti s muslimskou komunitou v Austrálii. Austrálie hodlá ještě více přitvrdit ve své protimigrační politice. Chce zbavit uprchlíky a migranty usilující o to, aby se dostali do země, sebemenší naděje na to, aby to dokázali. Žadatelům o azyl, kteří byli vráceni do zemí původu, chce Austrálie udělovat doživotní zákazy cest do Austrálie i jako turisté nebo podnikatelé či prostřednictvím sňatku s australským občanem. Australský premiér Malcolm Turnbull podle agentury AP oznámil, že příslušná legislativní opatření předloží parlamentu k projednání co nejdříve. Jaké je složení aktuálního stavu australské vládnoucí koalice a skutečně australská vláda, současná australská vláda nebo koalice dlouhodobě obhajuje odmítání k imigrantů, kteří směřují k australským břehům? No, ta realita, oni na jedné straně snaží se zpřísňovat ty zákony, zároveň teďka chystají, když vlastně ty si požádáš o australské občanství, tak musíš udělat nejenom test angličtině, ale i vlastně test znalosti australské historie, kultury, hodnot a tak dále, tak i tohle to se oni snaží zpřísnit. Ale druhá věc je, že docela neoficiálně, ale z hodně dobrých zdrojů mám, že se to dá koupit. Takže pokud neumíš anglicky, pokud nemáš sebemenší potřebu se něco o Austrálii dozvědět, abys prošel těma testama, ale máš ty peníze, tak to máš. Vedle současného premiéra Malcolma Turnbulla mnozí vzpomínají na někdejšího premiéra Austrálie Tonyho Abbotta a ministra Scotta Morrisona, kterým se podařilo Austrálii ilegálních uprchlíků úspěšně zbavit. Oni povolali námořnictvo, oddíly SAS, aby se vypořádali s čluny z uprchlíky převážně z Indonésie nebo Srí Lanky. Jak probíhaly ty podobné akce? To je vraceli, potápěli nebo vysazovali na Nauru, Papuji Nové Gvineje, Velikonočních ostrovech, jak jsi zmínila. Jak to probíhalo ty operace?
No, ono už bylo několik pokusů od roku 2000, jak to zvládnout. Každý ten pokus byl tvrdší, ty první docela jako by selhaly. A v roce 2013 se přilodilo, já mám pocit, že nějaký tisíce během jednoho dne takhle připravovali na lodi. A v té době třeba za rok připlula, já nevím, 300 lodí. Takže opravdu to byla situace hodně, hodně kritická. Hmm. A v té době vlastně... Abbott vyhrál volby s příslibem, že zastaví ty lodě těch uprchlíků. Uh-huh. To znamená, že dodržel slovo a přišli s kampaní No Way. A hodně důležitá záležitost je, že oni vlastně i v těch zemích toho původu, odkud nejvíc ti lidi do té Austrálie prchali, tak tam probíhala kampaň No Way. To znamená, že pokud No Way v žádném případě, pokud se dostaneš do Austrálie nelegálně, Austrálie se nestane tvým domovem. No Way. Uh-huh. A takže oni vlastně otáčeli ty lodě už na cestách, přinutili tu zem... Některé ty lodě klidně i potopily, samozřejmě zachránili ty uprchlíky a odvezli je mimo australské výsostné vody. Ty, které se nějakým způsobem přece jenom někam dostali, tak anebo když prostě třeba byli zachyceni a byli odvezeni na ty velikonoční ostrovy, tak těm, který byl nakonec ten azyl přiznán, tak ne v Austrálii, ale třeba v Kambodži nebo v Papui Nové Guineji. A prostě Austrálie se zatím stojí a skutečně pořád se tady vyskytují. To není o tom, že by se, myslím, že to v rámci stovek ročně, kolik je tady nelegálních uprchlíků, což se nedá srovnat s těma desítkami tisíc. Totiž ta australská politika, nazvaná jednoduše zastavit lodě, se dělí do tří bodů, ten model No Way. První bod je zastavení, otočení nebo odtažení lodí, na kterých se plaví k imigranté. Druhý bod je jejich shromáždění v migračních nápravních zařízeních, která jsou rozmístěna na přilehlých ostrovech kolem Austrálie, jak jsme uvedli, Nauru, Velikonoční ostrovy, Papua Nová Guinea a tak dále. A třetí bod je úředně se postarat o to, aby lidé, kteří chtěli do Austrálie připlout ilegálně, tu nikdy nedostali azyl. Takže Australané neřeší, proč imigranté utíkají, ale řeší pouze to, jak zastavit ty lodě. A to je veřejný diskurs týkající se problematik migrace v Austrálii a to bychom si měli uvědomit. Oni neřeší to, jak řešíme my Evropané, proč utíkají, oni řeší pouze, jakým způsobem je zastavit. Oni si naprosto sobecky chrání svoje území. A teď se zeptejme, je to opravdu sobecké, anebo je to jenom moudré? Hmm. Já si myslím, že Evropa by se měla z tohohle poučit. A ještě další věc. Ono to, že ten člověk, který by třeba o té cestě do Austrálie uvažoval, tak ta kampaň mu řekla, vůbec to ani neskoušej. Tak zachránila životy, protože to bylo opět, tady nebyla žádná cestovka, která by je jakoby zachránila někde u Indie a semka vozila. Ne, to prostě ty lidi opravdu museli absolvovat celou tu platbu a samozřejmě, že byly tisíce utonutých každý rok. A to prostě, ať chceš nebo ne, tak ty humanitární organizace musí vidět, že tam ty utonutí už nejsou. Zatímco v Evropě, nehledě na to, že prostě vem si to, co se teďka děje mezi Libií a Itálií, sleduješ to? Ano, ano. Nedávno jsem se bavila s jedním italským párem a říkám, prosím vás, proč? Proč si je tam vozíte? A on říká, já nevím. Já říkám, no počkej, jako to musíš vědět, že jste Itálie. On říká, no prostě to má, mafie z toho má kšefty. Já říkám, no dobře, ale jako, jak k tomu přijde Evropa? Vy si je natáháte do Itálie a pak, protože vlastně, jakmile dostanou ty peníze, už je nepotřebujete, tak se snažíte je prostě buď poslat dál, nebo no, se snaží jakoby vnutit. To jako, kde to jsme? A teď se vezme, že tam jsou vlastně cestovky. Ty lodě, které se tváří jako, že je zachraňují, tak si pro ně jezdí až do Libie. Oni je vystrkají na vodu v nějakém člunečku, který by neuplaval víc než pár kilometrů a my se budeme bavit, že se vlastně jakoby přeplavali 400 kilometrů až do Itálie. V podstatě ten problém migrace v Austrálii začal kolem roku 2010, když se budeme pohybovat zpět v té časové ose, kde figurovala Indonésie spíše jako transitní země pro imigranty.
migranty z Blízkého východu, australská imigrační střediska praskala ve švech a tak dále. No a tak tehdejší premiérka Julia Gillardová vytvořila panel expertů, kteří právě dali vzniknout této politice Zastavte lodě No Way. A máme tu výkonného ředitele australské rady pro uprchlíky Paula Powera. Tady bylo důležité donutit uprchlíky k návratu. Takže zpočátku premiérka Julia Gillardová, poté Tony Abbott a nyní Malcolm Turnbull. Daří se i nyní tu politiku Zastavte lodě No Way naplňovat? Nebo už se Austrálie rozhodla pro nějaký nový měkčí soft model? Rozhodla se naopak to přitvrdit. Ono taky, než se to zavedlo, když se tvrdilo o tom, že se ty lidi budou obracet, tak bylo strašně moc takových, kteří říkají, ale tím nic nevyřešíte a všechny lidi stejně neobrátíte, to nebude fungovat. Jenomže ono to funguje. A tím, že to funguje, tak ta politika je vlastně úspěšná. Nelegální migrace klesla na zanedbatelná čísla. A zatímco prostě ta Austrálie byla opravdu zaplavená každý rok těma migrantama a to byly každý rok mnohem vyšší a vyšší čísla. A ty čísla byly prostě opravdu, a to bylo přesně z těch, to byly přesně ze zemích, jako, jak se to jmenoval, to bylo jako, to byl Pákistán, to byla Irán, Irák a prostě jeden vedle druhého, tady tyhle ty země třetího světa, který se sem přivázeli svý vlastní problémy. Takže politika funguje, Australané jsou za ní vděční a pořád to ještě vidí a pořád. Já říkám, že loni 50% by úplně zastavila i dokonce i legální migraci muslimskou. Takže já si myslím, že většina australských voličů s touto politikou pořád ještě souhlasí a samozřejmě jsou tady sluníčka, kteří by otevřeli každému náruči a kteří tvrdí, že každý má právo vybrat si, kde bude žít, ale já když takhle někde zazvoním u nějaké vily, že bych tam chtěla žít, já ti nevím, jestli mě to jako budou jako dobrý důvod, že jenom jsem si to vybrala. Co myslíš? I my si musíme smět určit, koho budeme mít za sousedy, nejenom ti sousedé, kde budou chtít bydlet, anebo kdokoliv, kde bude chtít bydlet. Ono je strašně pochopitelný, že každý se narodíme s nějakou takovou tou potřebou a touhou mít se v životě co nejlépe. Jenomže zatímco my jsme tak nějak jakoby námi vštěpovaný, že se o to musíme zasloužit. Ono nám to nějak úplně nespadne, bylo by to krásný, ale úplně nám to asi jako nespadne do klína a nemůžeme všichni být jenom ti, kteří dostávají peníze. Tak to prostě je. Jaká osobnost je současný premiér Malcolm Turnbull? Mnozí mu vytýkají oportunismus, egoismus. K jakému křídlu je možné ho zařadit, nebo jak ho vnímají běžní Australané? Takhle oni vůbec, běžní Australani se strašně málo zajímají o politiku. Já když se snažím s nima bavit o politice, tak mě říkají, že jsem snílenk, a evropská politika je nezajímá už skoro vůbec. Co se týče tady těch politických, jakoby Turnbull a další, mnohem víc Australany zajímají záležitosti, které se jich týkají osobně, to znamená, tak jako máš v českých volbách, slibte, já nevím, levnější bydlení pro někoho a budou tě volit bez ohledu na to, jestli ten člověk opravdu má reálný plán na to, kde na to vzít, jak to udělat, ale prostě holt slíbil ti to a tobě se to líbí. Ty si řekneš, ale jo, já bych chtěl být levnější bydlení, já ho budu volit. Tak tady to asi tak podobně. Ani ta migrační vlna, oni to mají jako za vyřešeno, to znamená, že pro Australany migrace už není téma. Takže v předchozích 8 letech vládla v Austrálii strana práce a došlo k výraznému zadlužení Austrálie a premiér Tony Abbott chtěl to zadlužení kompenzovat snížením výdajů na sociální politiku a tvrdě narazil, čili před otázkami migrace jsou pro Australany bližší nemocenské dávky, levnější bydlení, prostě věci, které se jich bezprostředně dotýkají, protože ta migrační krize, která tam v podstatě ani nevypukla, tak už je tam vyřešená, je to téma, které už je minulostí. Například australská politička Pauline Hansonová použila verzi britského varování při útoku teroristů Run Hide Tell v kampani proti muslimským krimigrantům. Bylo to v souvislosti s teroristickým útokem v Manchesteru 22. května 2017 a sesypala se na ní obrovská vlna nevybíravé kritiky. Takže ačkoliv australská vláda odmítá přijímání krimigrantů, vypracovala proto velmi důkladný systém, tak rozhodně nemá na růžích ustláno. Je tu četná skupina lidí, kteří ji nenechají na pokoji v rámci tohoto tématu. Ale tak rozhodně
Ono vůbec, Pauline Hanson patří mezi ty kontroverzní političky a je to dobře, ale ona má v mnoha ohledech rozhodně pravdu a má své voliče a já jsem ráda za takový lidi, kteří tady jsou. Já si myslím, že to je něco podobného, ve Francii Le Pen. Prostě moudrá ženská, která prostě má dobrý názory, ale nemyslím si, že za nima stojí nějaká velká mocenská síla. A tady se zase dostaneme k tomu, co ty už zmínil, že dneska za politiky není žádné velké ideje a touha postarat se co nejlépe o své voliče, ale jsou tam prostě zatím velké společnosti, které si prostě platí ty svý lobby a tak dále. To znamená, že pokud vstoupíš do politiky jenom s tím, že chceš něco udělat dobrýho, chceš něco zastavit nebo naopak něco změnit a nemáš za sebou tyhle ty korporace, tak jako pak seš asi snílek. Ano, dreamer. Kdo nebo jací lidé reprezentují naopak ty skupiny, které se staví pozitivně k přijímání imigrantů a jakou mají váhu v utváření společenského klimatu, atmosféry, prostřednictvím nevím, sociálních sítí nebo i jim názorově zpřízněných médií a tak dále? No, já jsem svýho času udělala párkrát chybu, že jsem na nějakých těch článcích v australských médiích se zapojila do diskuzí a je tam opravdu vidět obrat. Ještě před 2 roky se na mě se sypalo, jaký jsem, byla jsem nazvána, že jsem hmyz, jsem prostě až takhle jako odporná. A teď už se to otočilo, teď už prostě tam víceméně ani už nepřispívám, ale ráda si to čtu a už je vidět změna nálady, je vidět, že lidi mnohem víc pozorují, sledují, co se děje a i když tady přece jenom jako Evropa je daleko. Ta obrovská hrozba, to, co prostě doutná pod povrchem v Evropě, to tady oni nevnímají. Zatímco v Evropě se docela otevřeně mluví o tom, že se blíží velký ozbrojený konflikt, ať už to bude civilní válka, anebo to bude válka mezi nějakými státy, nebo to bude válka civilizací. Kdo ví, co to bude, já strašně doufám, že se mýlím. Tak tady to tak vůbec není cítit, tady je prostě pohodička, pláž, barbecue, leháro. Do jaké míry myslíš, že byla Austrálie stižena fenoménem politické korektnosti a hlavně multikulturalizací, což sebou nese i určitou ostražitost ve svobodě vyjadřování lidí, bázlivé ohlížení se přes rameno, takzvaná autocenzura. Jak vrostlé jsou tyto dva fenomény do australské společnosti? Já si myslím, že všude na západě jsou hodně hluboko a oni to tady lidi ani nevnímají. Oni se strašně třeba diví, proč třeba my to vnímáme jako negativně, když oni mají pocit, že to je jenom být slušný, jenom že to není pravda. Pokud se rozhodneš potírat některé věci a o některých věcech se nesmí mluvit a v některých věcech se musí zkreslovat a tak dále, tak to už není o tom být jenom slušný nebo být jakoby... To už jako když musíš mít nějaký politicky správný názor, pokud máš jiný, tak seš okamžitě rasista, fašista, seš xenofob a to je prostě okamžitě máš nějakou negativní nálepku jenom proto, že ty máš názor, ty toho klidně můžeš vysvětlit, ty můžeš prostě i říct prostě co tě k tomu vede, jaký obavy a že vlastně seš hluboko v srdci humanista, že jenom se bojíš toho, co prostě vlastně se může stát s tvou zemí, s těmi kulturami, že se bojíš o to, aby tvoje děti mohly běhat po louce bez strachu o to, že někde je tam nějaký migrační středisko hned kousíček vedle. Jeden z architektů, tvůrců úspěšné migrační politiky Austrálie, která ochránila své mořské hranice, Jim Mullen, tvrdě kritizuje Evropskou unii za její totální neschopnost situaci s imigranty aktivně řešit. To potvrzuje i australský odborník na terorismus David J.Q. Cullen. Jak běžní Australané pohlížejí na vzdálené Evropany Evropskou unii, protože my jsme z jejich pohledu také protidožci, tak jak vidí Australané Evropu i v souvislosti s bezpečností a berou si z neschopnosti Evropské unie, která bojuje jenom svíčkami a minutami ticha, nějaké ponaučení?
Já se bojím, že pro ně je to asi tak, jako když se bavíš o válkách růžích před staletími. Pro ně to takhle vzdálené. Pro ně to tak něco, co se jich vůbec netýká, co není vůbec něco, o čem by se oni měli bavit. Prostě jim je to jedno. Opravdu jim je to úplně jedno. Pokud se bavíš o lidi s lidma, kteří pochází z těch zemí, tak strašně záleží, odkud jsou. Pokud je to Skandinávie, tak tam slyšíš takovou tu opatrnost. Pokud je to Německo, tak naopak prostě dost často oni mají pocit, že jakoby my jsme ti, kteří mají ten špatný názor. My jsme ti, kteří bychom měli něco vysvětlovat. Typický Australán, typický tady narozený Australán, tomu je prostě stejně jako kdyby se s ním bavil o otroctví v Americe před 150 lety. Tak, taky o to nikoho nezajímá dneska už. Tak nikoho dneska nezajímá, co se děje v Evropě, protože mají pocit, že prostě se děje jenom něco, co se dá co se dělo léta, co tady Austrálie zastavila a Evropa buď to zastaví, nezastaví, jejich věc. Jak je to mimochodem s ověřováním identity muslimů žijících v Austrálii? Tuto otázku jsem totiž kladl na svém profilu na Facebooku ve snaze zjistit, jak je to u nás, protože v Austrálii jsem se dočetl, že muslimky musí při ověřování identity podle generálního prokurátora Grega Smitha policistům odhalit tvář. Tento zákon platí od 30. dubna 2012 a za neuposlechnutí hrozí pokuta 220 australských dolarů, zhruba 4400 korun. To platí v Novém Jižním Walesu, ale státy Viktorie a západní Austrálie zvažují tohle zákonné nařízení ustanovení. Možná ho už schválili, nemám takové informace. Jak je to tedy s ověřováním totožnosti muslimů v Austrálii? No, my už jsme se tady bavili o tom, že tady jsou pokuty prakticky na cokoliv. A druhá věc je, jestli jsou skutečně aplikovány a jestli jsou prostě důslední. To znamená, že pokud by nějaký policista neměl proto dobrý důvod, aby požádal nějakou muslimku odhalit se, tak si myslím, že by hrozil vyhazovu a persekuci. Pokud by proto dobrý důvod měl, tak si myslím, že i ta muslimská komunita v ten moment by se postavila za to, aby ta muslimka se odhalila, ale v zápětí by z toho udělali hrozně velkou kampaň, kdy musel by se omluvit a tak dále. To znamená, že ono je to spíš jakoby, je dobrý, že ten zákon tady je, ale myslím si, že by se, že se ne, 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 ne naud... Že se, ne, že se užívá rozumně. Myslím si, že se nezneužívá, ale to, že třeba tady jsou povinné volby a pokuta za neúčast je ještě vyšší než nějakých 200 dolarů. Takže... Přikročme k samotné Austrálii. Muslimská komunita zde tvoří zhruba 2,6%, jak si uvedla. Já jsem se někde dočetl dokonce 4%, což je asi nadhodnocený údaj. Populace, jak je to s kriminalitou? Potýká se Austrálie se zločinností spojovanou převážně s muslimskou komunitou? To je asi tak jako všude. Ono se o tom nesmí moc mluvit. Ale když někde mluvíš, slyšíš o znásilnění, tak okamžitě tam slyšíš takový to povědomý jméno, že ti to jasný, co se tam asi tak jakoby odehrává. A nikdo tady moc úplně nemanévruje s tím slůvkem muslim a islám, ale cítí to tak. A i proto oni ti nepotřebují vysvětlovat, proč 50% lidí je proti přijímání muslimů. Oni to tak cítí, oni mají právo to tak cítit a to je takový pocit Australanů, prostě on, je to jeho věc, on to tak cítí. To je stejně podobné. Já ti můžu, když můžu ti odmítnout nalít, jenom protože já se tak rozhodnu a mám na to právo. V prosinci roku 2014 na náměstí Martin Place v Sydney zajal původem Iránec Manharon Moniz v kavárně 10 rukojmích a dva z nich zastřelil. Potom v pátek 2. října 2015 v 4:30 odpoledne 15-letý muslim v černém plášti Farhad Khalil Muhammad Jabbar zastřelil 58-letého civilistu pracujícího u policie Curtise Chenga. Takže na přelomu let 2014-2015 se začínala v Austrálii projevovat výbojnost a agresivita muslimské komunity. Třeba, že Austrálie přijala tak radikální opatření v rámci modelu Zastavte lodě No Way. Takže to byl právě ten prvopočátek těch teroristických útoků v Austrálii? No, ono pozor. To, že se tady baví o dvou, já nemám ráda úspěšný teroristický útok, ale prostě provedený. Ano. Tak vedle toho je mezi roky 2014 a 16 bylo 15 muslimských teroristických útoků zmařeno na území Austrálie. Mezi nimi to byly... já jsem to najít. No, byly tam pokusy zastřelit nějaký policajty,
byly tam plány na to, že prostě si chytnou prvního civilistu, odříznou mu hlavu, natočí video, takovýhle věci, hodně v Melbourne, ale i v Sydney. To znamená, že bavíme se tady o dvou útocích, které proběhly, ale ty, o kterých se zabránilo, těch bylo mnohem víc, takže mohlo být hůř. Víš co, já jsem v Mintu pracovala a když jsem se o tom dozvěděla, tak mě prostě mrazilo. Nejhorší na tom je, když... To je něco asi, co, když vlastně žiješ v bezpečné zemi, kde ti nic takového nehrozí, tak nad tím moc nepřemýšlíš. Ale moje první myšlenka nebyla, ježiš, mohla jsem to být já. Ne. Moje první myšlenka, mohl to být tenhle ten. Rozumíš? Člověk, který je ti blízký, najednou máš hrozný pocit, musím mu zavolat, musím zjistit, je všechno s ním v pořádku. To znamená, tohle to prožívají ti lidi v Londýně, nebo tam, když prostě tam něco bouchne, tak prostě strach o někoho tvýho blízkého se tam stalo na dejnodenním pořádku. O tom ten terorismus je, kdy se vlastně podíváš, kde je největší počet teroristických útoků na světě, tak jsou to muslimské země. Protože pro ty muslimy je to samozřejmě nejpohodlnější zaútočit tam, kde zrovna jsou. To je prostá matematika. Čím víc muslimů, tím víc teroristických útoků. Čím míň muslimů, tím menší hrozba teroristického útoku. Tak strašně jednoduchýho to je. Je to velice politicky nekorektní, je to velice nemoderní tohle to říkat, ale je to realita. Je to realita. Co se týče práv muslimů, docela mě pobavil jeden příběh. Ono to tak moc úsměvné není, ale patřičně to dokumentuje přidrzlost a oprsklost určitou muslimské komunity. 22letá muslimka jménem Amira Karunová spolu s jejím manželem Yusufem Alim odjeli v lednu 2014 do Sýrie, aby se připojili k Islámskému státu, jenomže v té Sýrii zemřeli. No a co se nestalo? Otec této muslimky Mohamed Karun, mimochodem bývalý majitel kebabárny, který dostává příspěvky na bydlení od státu v Gold Coastu, tak žádal 300 000 australských dolarů v rámci vyplacení životní pojistky za dceru teroristku. Tak jak tohle dopadlo? Víš o tom případu něco blíž? Mají džihadisté v Austrálii právo na životní pojistku pro jejich pozůstalé? No, naštěstí Austrálie nedávno přijala zákon, že vlastně už jenom to, že seš, že máš vlastně jakoby pozitivní přístup k terorismu a že vlastně máš nějaký, podnikáš nějaký kroky, už je braný jako zákon, jako proti zákonu. Ano. To znamená, že ty už vlastně přestoupíš zákon tím, že máš, tím, že se třeba zradikalizuješ a jsou za tebou už vidět nějaké jakoby kroky na sociálních sítích a tak dále, tak už za to prostě jako můžou přijít a vlastně znamená, že ta australská policie už má docela dobrý zákony na to, aby něco podnikla. Ono, bohužel těch Australanů, kteří bojovali v Syrii a v Iráku, bylo docela dost. Byl tam známý příklad, příkaz nějakého doktora, který tam utekl a který vyzýval další doktory, aby tam utíkali, pomáhali, protože oni tam přece potřebují ty doktory v té válce. Takže ono, těch, co tam utekli, bylo hodně. Drzost muslimů, to už jsme tady zmínili, že oni, když se vrací teďka do těch zemí západní Evropy a Skandinávie, tak místo, aby se vraceli po špičkách a s omluvou a báli se, s čím je přímo, tak naopak oni si tam prostě budou žít, jak kdyby tu byli nějací váleční zajatci, jak kdyby oni, jim se činilo nějaký velký příkoří, za kterého jim teďka musí stát někdo pomoct, místo toho, aby se na ně koukali jako na zrůd a na váleční zločince. Když jsme se to bavili o těch australských zákonech, tak Austrálie na konci roku 2015 třeba uzákonila, že teroristům s dvojím občanstvím můžou legálně sebrat australské občanství a prý se dost nad tím rozohnil prezident Islámské rady státu Viktorie na konferenci proti rasismu v Melbourne. Co se mu na to nelíbilo? No, nějak měl pocit, že to bylo namířeno proti ním, proti muslimům. A oni se bavili o teroristech, to je krásný freudovský přeřek, kdy v podstatě tam se jednalo o jakékoliv teroristy a on si to automaticky spojil s těmi muslimskými, jo. Proč? Teď tam se jednalo o každý terorista. Já si pamatuju, aby jsme se teďka vrátili zase na českou půdu a na ty české menšiny, tak já si pamatuju, že tenkrát po převratu chtěli vymyslet něco, myslím, že v Plzni nebo kde, chtěli mít čistě romský strážnický hlídky v městské policie,
Jediná podmínka, ani tam dokonce ani nemuseli, bylo pro ně snížený maximální dosažený vzdělání, aby prostě na to dosáhli. Jediné, co tam bylo, tak trestní bezúhonnost. A ti Romové řekli, že trestní bezúhonnost je rasismus. Takže to máš něco podobného jako tady. Prostě protiteroristický zákon je rasismus. Teď jsem si vybavil ještě, že ty romské strážní hlídky nefungují, neoperují třeba tady v brněnském Cejlu nebo bratislavské. Možná operují, ale oni jsou v civilu. Jsou takzvaně infiltrovaní, aby je nikdo nepoznal. Mimochodem, půjdeme dále. Na 400 australských policistů provedli rozsáhlý zátah, během něhož bylo zadrženo 7 lidí podezřelých z přípravy teroristických útoků. To je přesně o těch 15 teroristických útocích, o kterých si říkala, že byly zmařeny. Tady šlo v tomto případě o 6 mužů a jednu ženu. Jsou to australští občané, kterým je kolem 20 let. Jeden člen skupiny se narodil v Egyptě, ostatní se narodili v Austrálii, ale jejich rodinné kořeny sahají do Libanonu. Podle vyšetřovatelů chystali sérii teroristických útoků ve městě Melbourne přímo na Štědrý den roku 2016, přičemž se inspirovali Islámským státem. K útoku měly být údajně použity výbušniny, pistole a nože. Protože třeba do dubna 2016 Austrálie přijala pouhých 29 imigrantů, slovy 29, také zásluhou ministra pro imigraci Petra Duttona. Zkusme si úvodem tohoto bloku říct, jak rozsáhlá je muslimská komunita v Austrálii, vznikají tu, když hovoříme třeba o městě Melbourne nebo Sydney, typické no-go zóny, enklávy, paralelně žijící společnosti. Já se vrátím k těm no-go zónám, ale ještě se vrátím vlastně na chviličku, jak jsme se bavili o tom, o té drzosti těch muslimů. Tak tady ty zmařený teroristické útoky, anebo i ty, které se skutečně povedly, tak, nebo povedly, to je ošklivý slovo. Poté, jak i v Evropě, tak i tady se zvedla vlna takové jakoby solidarity s těmi muslimy. Jako vem si, že po těch útocích v Londýně BBC místo aby se starala o to, jakým způsobem, kolik je obětí a jak asi pozůstalí, tak největší obavy měla, jestli náhodou nebude nám v sociálních sítích větší rasismus. Přesně tak, tady ano, to bylo podobně. Tady to bylo podobně, to je to ti hlava nebere. A tady vlastně po tom incidentu v tom Lind Café, kde vlastně dva lidi zemřeli, tak tady prostě se v Austrálii šířil hashtag I'll ride with you, protože tam byla nějaká muslimka, která jakože se strašně obávala ve vlaku, jestli náhodou ji někdo nenapadne, tak nějaká, že já prostě pojedu s tebou a tak ten hashtag I'll ride with you byl strašně jakoby populární kolem v Austrálii, ale pro boha, já nechci opravdu, nechci stigmatizovat muslimy, kteří s tím nemají co společného, jenomže bohužel oni nemůžou popřít to, že mezi nimi je velký procento těch, kteří to podporují, nemluví o tom, kteří to skutečně dělají. Když se vlastně vezmeš, že vlastně tady je nějaká miliarda něco muslimů celkově, a jestliže třeba 20% muslimů podporuje terorismus, tak my se tady bavíme o množství lidí je velký, jako je třeba jsou Spojené státy. To jsou lidi podporující to terorismus. To, a není tohle to hrozný? Takže pokud my se bavíme o tom a nesmíme se na ty chudáčky muslimáčky zlobit, tak co s těma 200 tisícama lidma, kteří žijou jenom proto, aby nás provodili ze světa. A teďka půjdu zpátky k té muslimské komunitě a no-go zónám. Zhodou okolností v Obornu, kousíček od tam jsem nedávno bydlela a jezdila tam hodně, hodně pravidelně a momentálně žiju a pracuju v jedné z těch zón, který jsi taky teďka jmenoval. Vůbec tady nemám, ano, tady, zatímco celkově muslimská populace v Austrálii jsme se bavili, jsou to něco pod 3%, tak v těchto těch zemích řekněme, že bys měl pocit, že je polovina populace. Opravdu skoro všechny ženy jsou zahalené a mál, který muž nemá vous. Ale absolutně nemám potřebu nějak se jim vyhýbat, nemám pocit ohrožení. Dokonce i v těchto těch lokalitách supermarketu máš jedno místo, které je pro halal potraviny a hned za rožkem, metr od toho, si koupíš bacon.
Vepřový. Ano. Jo. Takže, takže oni tady opravdu, by jim to neprošlo, tady oni musí být tolerantní a tady většinou oni tolerantní jsou. A pokud tolerantní nejsou, tak já s nima nepřijdu do styku, protože já nechodím tam, kde by oni se třeba jakoby zhromažďovali. Ale i tady je problém, že když oni mají nějaké ty svátky, kdy vlastně, nevím přesně, jak se ten svátek jmenuje, ale nějak to souvisí s tím ramadánem, buď to na začátku nebo na ukončení, tak oni nějak vyjdou do ulic a modlí se tam v ulicích. Tak i tady prostě je to demonstrace, jednak berou se na to volno z práce a je to demonstrace síly. Oni prostě můžou se jít modlit ve svých mešitách v pohodě. Tady jsou kostely, neviděla jsem žádný kostel, kde by byl nějakým způsobem třeba poškozený nebo něco, že by vůbec nemám tady potřebu. Bydlím tady, i když tady bydlím v této komunitě, tak bydlím v domě s křesťany. Takže opravdu tady skutečně je náboženská tolerance velice vyžadována a velice přísně dodržována. Tady by to prostě neprošlo nikomu. Nicméně, jak se zmínil ten velký zásah 400 policistů na 7 lidí, to je způsob, jak tady funguje australská policie. Jednou se byla svědkem zásahu, kdy oni naháněli, pak jsem si přečetla, že doměli ho, že někoho, kdo byl podezřelý z vraždy a pak ho i usvědčili z vraždy, tak ho oni pronásledovali několik kilometrů, oni vlastně odklonili veškerou dopravu, oni položili mu na cestu takový ty hřebíky, že mu prostě jakoby propichli pneumatiky, takže tam, kde já už jsem to viděla, tak byly už uzavřený cesty, jeli před nima auto, policejní auto s houkačkama, pak jelo tady tohleto auto toho násilníka, který prostě jelo na rávkách a za nima je pronásledovali. A já to nemůžu pochopit, proč už je dávno nezastavili, asi měli, bylo to teda hodně rušné části, možná se báli, že by třeba nějak střelba, protože oni měli podezření, že má i střelnou zbraň, ale neumím si představit, že to nešlo udělat během 10 minut, že takhle 2 hodiny ho nahánět, to bylo takový divný. Z mýho pohledu, ale říkám, já nejsem odborník, ale těch 400 lidí, kteří zatýkali těch 7 lidí, ano, umím si to představit, co neumím pochopit. Pokud se vrátíme k těm no-go zónám v Sydney, existují čtvrti jako Lakenbah, Bexton, Punchbowl nebo Erncliffe, také jsou mešity. Tady já právě bydlím, v těchto částech je bydlím. Jedná se tady o čtvrtě s vysokou kriminalitou, nebo je to příliš nadnesené, nadsazený termín, bydlí tam třeba i běloši? Rozhodně tady bydlí i běloši, ale pozor, ono se neznamená, že co muslim, to třeba tmavší, oni mezi nima třeba Syřané jsou bílí, ale nebo třeba i třeba jim Iránci nebo tihle taky mají světlejší pleť. A mě, což mě třeba nějak moc nelichotí, tak mě hodně typují, že jestli jsem nejsem z Turecka, z Libanonu, z Iráku. Takže já se vždycky na ně podívám a řeknu no. A občas jim třeba řeknu, že jsem hrdá Evropanka, ale moc to nerozhodně. Oni to nemyslí nějak jakoby vezli, nebo třeba se mi zeptají, jestli mluvím arabsky, což, nebo třeba i na mě promluví arabsky, aby zjistili, že to neumím. Ale jako fakt úplně jakoby v pohodě, i což je hodně nepříjemný, když se musíš bavit s někým, kdo má úplně zahalenou tvář. Ty ženy, ze kterých mají jenom ten průzor a třeba mají nádherně namalované oči, vidíš, jak se ty oči na tebe usmívají. Ale je to nepříjemný, když víš, že někdo má úmyslně zakrytou tvář. Představ si, od toho já si myslím, že i to je takovej ten psychologický důvod, lupiči v bance mají zakrytou tvář, nejenom kvůli tomu, aby je nepoznali a aby nebyli na kameře, ale i z toho důvodu, že to opravdu oni jsou ve výhodě díky tomu a ty seš v té nevýhodě, tak jako cítíš to. Když se bavíš s někým se zahalenou tváří, není to normální, je to opravdu, cítíš se jakoby nepříjemně. I když ten člověk je velice přátelský, absolutně nemáš pocit, že by ti něco hrozilo, což je ještě zase jakoby další krok, kdybych byla někde v nějaké zóně, kde by mě něco mohlo hrozit, tak tohle to je ještě jakoby další prvek navíc, že jo. Ale tohle to je zóna, kde já absolutně nemám pocit, všichni mluví anglicky, všichni prostě normálně reagují, všichni slušně se tě o něco požádají, slušně se omluví, když něco, jo, opravdu normálně fungují tak, jak normálně, akorát, že hold jsou černí od hlavy paty, ale já což taky nechápu, protože když už teda jakoby seš tak striktně muslim, že seš zahalená od hlavy v patě,
Tak jak to, že si takhle vykračují dvě mladé zahalné muslinky bez mužského doprovodu? Rozumíš, jako buď to tak dodržuje všechno, anebo Ano, jenom budíš. nedávno jsem viděla fotku, kde byla mladá holka v hijabu, jako takovým tím šátkem na hlavě, ale v minisukni. A tam bylo pod tím popisek, to je tak, když si přečteš jenom půlku Koránu. Tak Jasně. nějak jsem z toho měla jako pocit, jako, jo, že a ještě když už jsme u těch vtipů o těch muslimech, tak viděla jsem hrozně pěkný vtip na ty, jaký je rozdíl mezi umírněným a radikálním. Takže několik týdnů. Viděla jsem hrozně hezký kreslený vtip, který to ještě jakoby demonstroval, že radikální muslim ti řekne, jestli nebudeš následovat islám, tak tě zabiju. Zatímco ten umírněný ti řekne, no, jestli nebudeš následovat islám, tak on tě zabije. To je, ale říkám, jako oni... Opravdu, já znám, když by mi někdo řekl, že co muslim, to zlý člověk, tak se s tím člověkem budu hádat do krve. Není to pravda. Ale na druhé straně, islám je hrozba. To v každém případě. A strašně, každý z těchto milých lidí, který já takhle potkávám desítky, stovky denně, každý z nich je tikající bomba a to doslova. Nikdy to nevíš, to není poznat. To je právě ten problém, když jsme to říkali, tady... že to nepoznáš. No, teďka nedávno oni odhalili případ, že mělo se to stát loni, ale teprve teďka to bylo v posoudech a v médiích, že dva bratři měli podstrčit svýmu bratrovi do tašky bombu. Takže oni vůbec nemají problém zabít někoho, koho mají rádi. Jo. Oni nemají prostě vůbec sebe menší, prostě pro ně oběť, smrt v rámci islámu je krásná. Kromě muslimů zde vznikají i ryze čínské čtvrti v Sydney, například na jihu v Hurstville nebo na severu Sydney v Chatswoodu. Co myslíš, že zapříčinilo takovýto nárůst Číňanů v Austrálii? No, tady je strašně, opravdu tady Sydney, Austrálie všeobecně, procento asijské populace je v rámci desítka těch procent, aspoň podle toho, co vidím, nevím, jak je to oficiálně, ale to, co vidíš na ulicích rozhodně. Kolikrát se mi stane, sedím v autobuse nebo v metru nebo ve vlaku a jsem jediná bílá. Jako nemám nějaký pocit ohrožení, nebo tak jenom to konstatuju. Dneska už si toho ani nevšimnu, ale byly doby, kdy prostě mě to přišlo hrozně divný. Ale dneska už říkám, dneska už jako víceméně stalo se mi, že jsem jela někdy večer v autobuse a vedle mě seděl hodně tmavý pán a měl na klíně holčičku. Roztomilou malou černou jako bota a ta holčička na mě vytřeštěně hleděla, jak kdyby viděla bubáka. Celou dobu na mě vytřeštěně zírala, jak možná v životě ještě neviděla nikoho bílého, úplně strašně na mě vytřeštěně zírala. Hrozně roztomilá holčička. Číňané, je jich tady strašně moc, ale jsou strašně pracovití. Naprosto, no, skoro nepředstavují žádnou hrozbu. Je to spíš jenom, že oni strašně mění tvář té společnosti, takže jako hodně to negativně vnímají tady ti původní Australané, nebo původní, myslím, jako třeba třetí a více generací, ale vzhledem k tomu, že říkám, jako tady pořád probíhají přestěhovací vlny a David Číňané jako takový hrozně dělají ty fingované svatby. Říká se, že cena za to, že si tě někdo vezme, abys dostal občanství, je 100 000 dolarů. Takže kdybys měl někde 100 000 dolarů a chtěl do Austrálie, tak, tak budu šetřit. Tohle prý je cesta. Ale já nevím, já si neumím představit, já jsem se o tom bavila jako s několika Evropany, s Ruskou, s Bulharkou, s jedním Francouzem, my jsme asi jinak naloženi. Já bych to neudělala. Ale pro ty Číňany je to prostě něco naprosto normální a oni třeba nepochopí, proč my bychom to třeba neudělali. Je to opět kulturní rozdíl. Dokonce i mezi mnou a Ruskou je kulturní rozdíl, který třeba já nevnímám, ale jedna mladá ozička mě řekla, že třeba já jsem jí kulturně bližší než naše kolegyně Ruska. Hrozně milá holka. Vůbec to nebylo nic proti ní, spíš jakoby, co se týče těch názorů, nebo co se týče jakoby, různých jakoby, povahových rysů, způsob, jak mluvíš, jak přemýšlíš, tohleto všechno. Já bych si bývala řekla, že my jsme si z Rusy hodně podobní, ale přesto z vnějšího pohledu jsme jiní. Takže kulturní rozdíly dokonce i v rámci, nejenom v rámci Evropy, dokonce i v rámci jakoby, těch slovanských států, prostě
Já bych to rozhodně nepodceňovala, je to hodně silný. My jako Češi jsme hodně sví a to jsme maličkatej národeček, úplně maličkatej pidi. A přesto jsme strašně sví. To si člověk asi neuvědomí, dokud takhle nepobývá někde dlouho ve světě. Jak moc my jsme třeba stejným, já mám strašně ráda český humor. Abychom se posunuli dále, už se blížíme k závěru. Mohamed Al-Muelhi, který je vedoucím australské Halal Certification Authority, což je jakýsi úřad pro halal certifikaci v Austrálii, na Facebooku uveřejnil kontroverzní text. Australské ženy podle něj potřebují muslimské muže k tomu, aby je oplodnili, protože nemuslimští muži v této zemi jsou rasou, která je na pokraji vyhynutí podle něj. Australské ženy nás potřebují k tomu, abychom je oplodnili a oni tak byli obklopeny muslimskými dětmi, zatímco opilci, kuřáci cigaret a narkomani mohou jen snít o tom, co dokáží muslimští muži. Publikoval Al-Muelhi na Facebooku. Zároveň doporučil australským mužům, že je pro ně lepší si zajistit místo na hřbitově a pokud si jej nemohou dovolit, tak mají spáchat sebevraždu. Jak je možné, že australské orgány, policejní orgány, orgány, které potírají terorismus a nebo rasistické jakékoliv výstupy, xenofobní a tak dále, nechávají podobná individua a kreatury beztrestně skákat po zemi klokanů? Navíc v dubnu 2016 v Austrálii probíhala hlavně na sociálních sítích kampaně Stop Mešitám, takže jak je možné, že podobné kreatury nechávají běžet? Tak ono to, tenhle ten exces není jediné. Já vím, že loni byla další skandál, že další muslimka řekla v televizi, že Australané by se měli mnohem více zajímat o ty uprchlíky nebo o to, co se děje jakoby v Sýrii a v Iráku dneska, než o ty si vypadli na Anzac Day. A musela se za to omluvit, smazala to po pár hodinách, takže těch excesů je víc. A když se ptáš, jakoby, jak, proč jim to tak prochází, protože vem si, že policie musí hrozit, musí bránit opravdový hrozby. Tohle to jsou takový, jako ať si pindá. Ale je to samozřejmě nesmysl. Je to prostě, nedávno se taky četla, že nějaký ten australský, já už nevím, co to bylo zač, taky nějaký ten imám nebo něco vyhlásil, že je haram, to znamená, že proti islámskému právu močit do pisoáru pro muže, to bude to ponižující. Pro ženy bych to pochopila, pro muže ne. No, ale tak ne, tak jako podivu, je to teda ponižující i pro muže. Stejně tak nějak jsem slyšela, že ten turecký prezident, ježiš, připomín mě, jak to on se jmenuje. Recep Tayyip Erdogan. Jo, tak tenhle ten. Tak on se někde cítil strašně pohoršený, že si proti němu člověk, nějaký chlap sedl tak, že vlastně přihodil nohu přes nohu, protože pro muslima jsou strašně urážlivý spodek bod, pro ně to špinavý. A ano. Proto muslim má sedět prostě široce rozkročen s nohama na zemi, což je pro nás urážlivý, protože tím vlastně ukazuje, nastavuje svý, jo, rozumíš? Ano, ano, takže já myslím, že někdo před Erdoganem mučil do pisoáru, tak ono stačí dát si nohu přes nohu a už je to před Erdoganem škodlivý. Stačí dát si nohu přes nohu a už ho jako urazíš, no, ale jako když se před ním rozcapíš, jak říkáme my v Brně, tak pohodě. Tady je normálně běžný, že jsou v bazénech hodiny jenom pro ženy, hodiny jenom pro muslimský ženy a tak. Tady je to prostě normální a já už jsem tady prostě přišla do zaveného, takže jsem se ani jakoby podívám se, kdy tam můžu a buď tam jdu, anebo tam nejdu. Jo. Jasně. Ale oni se prostě takby dožadují. A zase, pokud třeba se bavíme o ženách třeba v těch burkinách, tak já jsem někde četla, že muslimka nemá mezi obnaženýma chlapama co dělat, ať už je sama zahalená, jak chce. Takže jako co ona tam dělá v nějakých burkinách. To znamená, že oni si vezmou z toho zákonu pro muslimy jenom to, co se jim líbí. Stejně tak, já znám spoustu muslimů, co úplně v pohodě pijou, ale nikdo z nich nejí vepřový a všichni dodržují ten ramadán. To znamená, že oni nějak mají takový jako, tak tohle my nesmíme o něco méně, než my nesmíme tohleto. Víš? Takže to je pak těžký a dožadují si něčeho. Tady v době Vánoc ti muslimka klidně popřeje hezký Vánoce. Úplně v pohodě.
Když jsme se bavili o těch burkinách v rámci bouřlivé diskuze, která proběhla v České republice ohledně akvaparku v Českých. Ano, ano, máš ráda český humor, tak si určitě sledovala. Rozhodně. Ale dozvěděl jsem se, že jejich tvůrkyní burkin je 48-letá australská muslimka libanonského původu a Heda Zanetiová, ta si otevřela krám s burkinami v roce 2005 a od té doby prodala více než 700 tisíc burkin a dodává je do velkého obchodu ve Švýcarsku, Velké Británii, Bahrajnu nebo Jihoafrické republice. Jak běžný je výskyt burkin na australských plážích, třeba pláži Cronulla a dalších? Já upřímně nikdy to jako jsem tak nesledovala, ale neviděla jsem žádný ženský v burkinách. Spíš jsem viděla na plážích, že tam seděli v těch oblečený v takových tím jenom tím v černých hadrech od hlavy až k patě, jenom s tím průhledem na oči. A seděla, ani nešla do vody, seděla na břehu, zatímco dívala se, jaký manžel potetovaný svalnatý z fitka, manžel, který úplně jiný má přístup ke svému tělu než ona ke svému, tak ona se jenom tak prostě smutně dívá, jak oni se tam v horku se tam paří a že tam musí být v tom černém hodně velký parno. Tak jako svlažit se ve vodě je úžasná věc, ale ona si to stejně nedopřeje, protože ona by ztratila vážnost. A zase, pokud já bych měla pocit, že když něco udělám před svým mužem, ztratím vážnost, já bych se asi strašně ptala sama sebe, jestli ten muž nestratil vážnost pro mě, rozumíš mě? Jestli prostě buď mě má rád, nebo nemá mě rád, ale tam je to jiný, tam je to strašně jiný. Tam prostě skutečně žena má opravdu poloviční hodnotu toho muže a prostě pokud ten chlap to tak chce, že ona bude zahalená, tak ona zahalená bude. A ona ti ještě bude tvrdit, že to je její volba. U nás budou otravovat s burkinami, že no. Je to něco běžného, zatímco v Austrálii, kde ty burkiny vznikly, tak tam je to naprosto něco výjimečného a v podstatě se tam. Já si myslím, že většina Austrálů ani nemá tušení, že to tam vzniklo. Já jsem o tom taky nedávno četla, taky jsem byla překvapená. A dokonce ta paní, co je vymyslela, tvrdí, že polovinu z nich si od ní kupují nemuslimky, protože prostě se jim líbí, že nemusí ukazovat svý špeky. Ale upřímně řečeno, já když jdu na pláž, tak ne proto, abych se někomu ukazovala, ale protože je strašně pohodlný vystavit se sluníčku. Tady teda hodně agresivní sluníčko, to je další věc. Ale sedět ve stínu nebo prostě jakoby jít si zaplavat, já si neumím představit, že bych se vzdala toho pocitu, cítit tu vodu na své kůži, ano, rozumíš? Ano. To přece není o tom, jestli jsme, každý má nějaký tělo, to přece jako, je to o tom, že být na pláži je to jeden z požitků, zvlášť tady v Austrálii. Barbecue na pláži prostě a k tomu to pivko, který sice by neměli, ale jako samozřejmě, že se to praktikuje, tak to tady je prostě něco, co proč by se z toho měl vzdávat. A další věc je, že nedávno jsem nějak četla, že tam bylo vysvětlené, že to vůbec jako vzniklo v Austrálii a Australané se tam tomu strašně, strašně divili a tady to fakt není nic jakoby populárního, tady většinou ty Arabky, já nevím, možná mají třeba svý vyhlášený pláže, ale já nevidím vůbec důvod, proč vůbec na to sluníčko a do té vody jít takhle zahalená. Buď tam nejdu vůbec, anebo si to užiju, protože to mám ten prožitek. Tak, poslední otázka. V České republice prý muslimové nejsou, alespoň to tvrdí některé skupiny a proto jsme my, kteří varujeme před islámem a islamizací, jen hysterici a xenofobové, kteří zlovolně šíříme naše iracionální obavy. My celou dobu se tu ale bavíme o tom, jak tento muslimský vroucí kotel vzniká, jaké jsou kořeny, jeho zárodky, jakým způsobem se vyvíjí a v co eskaluje po dosažení určitého počtu procent v poměru k většinové populaci. My na Svobodném vysílači zároveň i informujeme jako jediném alternativním rádiu v České republice o lidech, kteří žijí ve Velké Británii, ve Skandinávii, v Kanadě, ve Spojených státech, ale také ve Francii, v Německu, v Balkáně nebo v Itálii. Všude se opakuje tentýž scénář, jako v Austrálii. Co by si doporučila těm lidem, kteří problematiku neslučitelnosti islámu s naší civilizací zlehčují, anebo se jí dokonce vysmívají? No, strašně oblíbených, já když jsem třeba na českých diskuzích, a samozřejmě, že já jsem na straně těch ošklivých xenofobů, tak každý druhý mi tam napíše, prosím tě, v životě s muslima nepotkala a jenom se tady toho bojíš. A tak řeknu, no víš, ve skutečnosti třeba jenom dneska jsem jich potkala asi 50, tak když prostě vyjde najevo, že jsem v Sydney, tak hned no tak jako ty jako migrant, co máš co mluvit. Takže to prostě nezabráníš, jako jo, vždycky prostě budeš na tom špatně. Ale
Já totiž mám pocit, že pro některé západní území jsou prostě ztracený. Jsou ztracený. Ale to ještě neznamená, že bychom to měli vzdát. Rozhodně požadovat po těch lidech respektování. Pokud někdo přijde do evropského území už tím způsobem, že nejenom překročí hranice, ale že třeba zraní policisty, hází kameny, prostě takováhle osoba by měla být a priori poslána, odkud přišla, dokonce i kdyby to byl válečný uprchlík. Jakože 3% z těch, co se dostávají do Itálie, jsou jim přiznán, že skutečně je to azylant, že je to uprchlík. Takže proč, místo aby jsme si rozstřídili a 3% teda jakože krásně dovezli do Itálie těma krásnýma lodičkama, které tam tak pendlujou, proč místo toho dovezeme 100% a 97% se snažíme nějak vrátit, mezi tím, ono se to tam různě rozprchá a způsobí to. Ono, i kdyby bychom se nebavili o tom, že to je z větší části negramotná populace, která nemá zkušenosti s prací a tudíž se nedá ani očekávat nějaké velké pracovní úsilí. Pokud, i pokud by migrovala, řekněme, že pokud by ve stejné míře migroval někdo třeba ze Skandinávie, z našeho blízkého okruhu, tak bychom se tomu stejně snažili zabránit, ale bylo by to v pořádku. Vem si to, že my přijímáme migranty z Ukrajiny a pokud bychom je nepřijímali, tak je to v pořádku, nikdo mi neřekl půl slova, protože to nejsou muslimové. Takže by bylo v pořádku je odmítnout. Ale tím, že prostě se nepřijímají muslimové, tak je to a priori něco strašně proti Evropské unii, je to něco strašně nehumánního, je to strašně proti dnešnímu proudu. A jenomže zpátky my se ale musíme dívat na to, kdo přichází, proč přichází. Jak říkám, nedá se říct muslim rovná se zlý člověk. Ale pozor, muslim rovná se, má to v sobě. Je to v tom, je to, vem si třeba, že rakovinu máme v sobě všichni, máme. A u někoho se opravdu rozvine a u nikoho ne. Tak to je asi tak nějak, já bych to srovnala. Já vím, že prostě budou mi to lidi strašně zazlívat, jasně, ale je to pravda. Muslim v sobě tu hrozbu má a buď ten spouštěč nechá zapnout, díky tomu, že prostě je vystaven nějaké radikalizaci, anebo prožije svůj život v míru, v radosti, tak jako my každý ostatní člověk. Ale proč my máme tuhletu hrozbu akceptovat? Vem si to, že když bych já ti nabídla hrst bonbonů a řekla ti, jako z těch stovky bonbonů možná jenom 3 jsou jedovatý, v pohodě, ne? Tak co, měl bys na něj chuť? To byla slova Jitky Přikrylové, blogerky, která žije v australském Sydney v Novém Jižním Walesu. Já ti, Jitko, moc děkuju, že jsi se k nám připojila a udělala jsi si na nás čas a těším se, že se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme někdy příště, až si něco připravíme, nějaké další aktuality o Austrálii a nebo cokoliv, tak se můžeme spojit a udělat zase nějaký další nový pořad. Já, Vítku, moc děkuji za pozvání a děkuji za to, co děláš. Je potřeba svobodných slov v Evropě, jeho jak máku, a já ti děkuji za to. Určitě, my to děláme všichni a my to děláme s čirým entuziasmem, protože to jediné nás drží. Tak Jitko, my ti také moc děkujeme. Každý děláme, co můžeme. Ano, přesně tak. Poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Rádio, od kterého vás zdraví Vítek, a spolu s Jitkou Přikrylovou se s vámi loučíme z cyklu pořadu Hovory u klábosnice a samozřejmě setrvejte dále u vašich přijímačů, ať se jedná o mobilní telefony nebo vaše počítače, jakékoliv elektronické zařízení, protože pro vás chystáme další pořady Svobodného vysílače. Hezký večer.